Po delší době jsou tady další rozhovory, pohovory. A začínám zjišťovat, že když je budu vydávat takhle po delší době, tak za prvý budou delší, protože mám víc her, o kterých budu mluvit, který jsem odehrál. A za druhý budou právě s velkou odmlkou vždycky, když nemám žádný téma, o kterém potřebuji rychle mluvit. Nebo chci. Což teďka teda nemám. Kromě toho, že kanál získal 400 odběratelů. A to bych měl zapít, tak jsem si na to vzal tady víno. Šumivý. Je to frizanté chardonnay, jemně perlivé víno polosladké. Zní to tak jako vzletně. Chardonnay, že jo? Přitom je to to nejlevnější víno, který tam bylo. Který stálo asi ani ne stovku. Já jsem původně teda myslel, že si koupím nějaký víno se špuntem, abych ho vystřelil. Nebo nevystřelil, ale aby to bouchlo aspoň. A nevšiml jsem si, že tohle to není, takže tohle je se závitem. Takový trapný. No a tak příště. No. Ale já normálně nepiju moc. Nebo spíš vůbec, protože mě alkohol nechutná. Ale řekl jsem si, že když to je takový důležitý jubileum, kterýho skoro nikdo na YouTube nedosáhne, 400 odběratelů, jo. Takže se přemůžu. A něco teda pro to udělám. Takže mám tady víno, napiju se a to je vlastně první téma. Což bych mohl teda udělat hned rovnou teď, než budu pokračovat dál. Vytáhl jsem to z ledničky, je to celý orosený. Můžeme se tady podívat, kolik to má ještě alkoholu. Má to 11% alkoholu. A přečteme si nějaký, anebo si to přečteme až potom, nebo teď, abych to ještě potom vylil. Jemně perlivé víno, bílé, polosladké, dosycené oxidem uhličitým. Doporučujeme podávat při teplotě 6 až 8 stupňů. To asi bude. Víno světlé zlatavé barvy s ovocnou vůní. V chuti svěží, ovocné. Obsahuje siřičitany. No, víno z Maďarska. Plněno v Rakousku. Nebo v Německu. Nebo co to je. Velké Pavlovice. No tak teď už tomu nerozumím. No to je jedno. Tak uvidíme. Takže prej. Ovocné, jo. Jsem zvědavý, co tam budu cítit teda. O sakra. Musím vzít na pomoc svetr. No, tak tohle teda není úplně příjemný odvírání. No. Ani jiný špunt tam není, ani umělej, korkový už vůbec ne. Takže na dalších 100 odběratelů pak bude asi další takzvaná oslava nebo přípitek. Nic. Ovoce tam necítím. Nejlepší na tom jsou ty bublinky. No. Ale aspoň to není úplně hnusný, protože občas, když se napiju vína, tak to se mi srolujou ponožky a to opravdu úplně je hrozné. Ty bublinky to trochu zachraňují a tady ještě ta chuť není úplně hnusná. Takže já nedělím pití na to, jak je to dobrý, ale spíš jak moc je to hnusný. Takže tohle moc hnusný není. Skoro vůbec se to, tak jako zatím se to dá. Nevím, jestli to mám zavírat, radši ne. No a to je teda 400 odběratelů. Jak jsem říkal, až bude 500, tak možná bude další přípitek, ale už s lepším vínem, jo, budeme to stupňovat. Potom bude s tím vystřelovacím špuntem a třetí přípitek bude s opravdovým šampáněm, který jsem koukal, začíná někde na 900, to nejlevnější. Nemá smysl kupovat dražší, jo, na takovýhle blbosti. Ono ostatně vůbec, jestli má smysl kupovat dražší, asi pro mě teda rozhodně ne. Protože bych někdy chtěl ochutnat
pravý šampaňský. Vsadím se, že stejně v tom nebudu vidět rozdíl oproti tomuhle, ale tak zkusit bych to chtěl jednou. No a to ještě daleko, že jo, to si počkáme pár desítek let. No a já tady mám teda první téma těch 400 odběratelů, ale teď tady mám ještě k řešení pár věcí. Takže to asi budu se přepsat tady to. Ale já to nebudu přepisovat, tady na tu první věc to není potřeba. Já si to jenom zapnu, aby to bylo vidět. Minule, a to už je dávno, jsem mluvil o hře a hrál jsem Click Clack. Hrál jsem to na Amize. Je to tato logická hra. Jestli jste viděli Let's Play, tak víte, o co jde. Skládání koleček a tak. A říkal jsem, že jsem měl takový tušení, že už jsem to někde hrál. Nebo ne tušení, že vím, že jsem to někde hrál. A nevím kde, myslel jsem si, že na Amize. A přitom jsem na Rotax Mame neměl rekord. A pamatoval jsem si, že jsem to hrál kvůli tomu rekordu právě, protože jsem se chtěl dostat celkově na první místo v Amize. A furt mi to nešlo do hlavy, že tam ten rekord nemám. A přitom jsem to hrál. Takže je to nějaký divný. No a potom mi lidi poradili, že se to jmenuje ještě jinak. A jmenuje se to právě takhle se to jmenuje. Click Clack. Ale já jsem hrál tu samou hru, jenom se jmenuje Gear něco. No takhle ne. Myslím Gearworks. Tak jak se to jmenuje? Gearworks s mezerou. Tady. To je taky na Amize. A je to úplně stejný. Takže já jsem hrál tohle, potom jsem hrál tu Click Clack a myslel jsem si, že jsem to hrál a vlastně jsem to hrál, ale jmenovalo se to jinak. Ale co je důležitý, tohle je normálka, že se stane. Že já, když jsem to hrál teďka na ten teď nově, tak co jsem si pamatoval? Pamatoval jsem si, že to vypadalo přibližně úplně stejně. Ale že mezi těma levelama nebyly ty takzvané cutscény a nebo aspoň nebyly animované. Tam jsou takový jednoduchý animovaný obrázky nebo co to je. A že to tam rozhodně nebylo. A ještě nějaký další maličkosti. No a když jsem si zapnul tu hru, abych se podíval, jak to teda vypadalo, jestli tam opravdu byly nebo nebyly ty cutscény. Když jsem si zapnul tady tu starou, ten Click Clack, tak jsem zjistil, že je to úplně stejná hra. Aspoň tak teda vypadá. A ty cutscény tam samozřejmě jsou. Takže jak je nedokonalý mozek, jak si blbě pamatujeme, že jsem třeba přesvědčený o tom, že to tam vůbec nebylo. A ono to tam ve skutečnosti bylo. A bylo to vlastně úplně stejná hra. Zajímavý. To bych neřekl. No nic, to byla jen taková zajímavost. A já můžu přejít na další téma. A to jsou úpravy odměn. A ještě další změny, co tam budou. Takhle. A to je tady. Ale když přecházím na další téma, tak se napiju. Nemůžu říct, že by to bylo dobrý, ale jak říkám, je to v pohodě. Ponožky se mi nerolujou, tak je to dobrý. Takže, tady jsem něco upravoval. Když si tady kliknu na účet, tak jsem tady měnil tuhle tu třetí nebo čtvrtou odměnu. Tady původně, tady u té zlaté odměny nebo zlatého členství, nebo jak to nazvat, tak tady bylo, že dostanete videohru na přání, stejně jako tady u stříbrního, a ještě navíc deskovku na přání, že zahraju. Ale já jsem si s těma deskovkama dal nějakou pauzu teďka. Spíš hraju ty videohry. A říkal jsem si, jako někdo pošle 245 korun a já za to budu hrát nějakou deskovku, kterou budu hrát třeba 3 hodiny nebo 4. Aniž bych úplně přímo chtěl. Tak to už jsem je nechtěl, naštěstí to teda nikdo si nepořídil. Tak jsem to předělal a dal jsem tam videohru na přání, což je ta odměna z minula. Případně může to být i požadavek na dohrání té hry, tady to je napsaný. Nebo navíc s požadavkem na dohrání i s využitím cheatů. Ale samozřejmě hra musí být v normální nějaký dílce,
aby nikdo nechtěl dohrát třeba Wizardry 7 nebo co to bylo předtím. To bych nedohrál ani za rok. Ale přijde mi to docela logický, že nějakou hru někdo, i já, chci vidět do konce, bych chtěl vidět. A pak si to třeba načítovat, protože jsou hry, kde se zaseknu někde a nepomůže ani připojování, anebo to nemá nekonečno připojení a tak. A chtěl bych vidět třeba, jak by to vypadalo do konce, takže si to nějak načítovat a vyzkoušet. Takže, aby to takhle fungovalo. To je teda takováhle změna. Je vidět, že je tady velký skok z té 80 korun na 245. Ale je to spíš, nepředpokládám, že někdo bude chtít tak strašně dohrát, vidět tu hru, jak někdo dohraje. Jako si určitě můžete najít na YouTube nějaký let's play, kde už to někdo dohrál, že jo? Že to nemusíte nic platit za to. Ale to je spíš myšlený tak, jako že když chce někdo mě podpořit víc náhodou, tak ještě navíc, aby k tomu měl nějakou možnost něčeho. To je asi tak celý. No a potom ještě tady je Patreon. Ten se mi furt nelíbí, protože je to taková služba cizí, že jo, musíte se tam registrovat, dávat tam kreditku, pokud nemáte, nebo možná to jde bez kreditky, když tam už máte svůj účet a máte tam nějaký peníze. A pak on z toho chce nějaký poplatky, pak ty peníze se to musí posílat zpátky a úplně šíleným způsobem. Myslím, že jsem tam nedávno měl nějakou stovku. Chtěl jsem si to vybrat, aby tam byla nula. Na nějakým jiným Patreonu. Myslím, že to bylo. A tam jsou nějaké dvě možnosti, buď to poslat přes nějakou ještě další službu, kterou jsem si tam zaregistroval, a ta to teprve pošle mě na účet, anebo nějak speciálně za poplatek normálně na účet. Jsem si to registroval, no to stejně nešlo, no prostě je strašný a vůbec se mi to nelíbí. Ale říkal jsem si, tak než bude něco jiného nebo nic, tak to tam nechám. Ale pořád, vždycky, když se sem podívám, tak mě to štve, nebo když se na to vzpomenu. Takže já to budu rušit, úplně to smažu a žádný Patreon nebude. Navíc jsem si naprogramoval vlastní Patreon, který bude využívat. Ještě to teda nikde nemám zveřejněný a tak. A ani to nemám ještě dodělaný. Takže až to dodělám, tak tam to bude používat. Nebude se tam zadávat žádná kreditka, nikde nic. Bude to čistě spárovaný jenom s účtem. A pravidelný platby tam taky nepůjdu udělat. Na tom Patreonu je dobrá věc, že když si tam zadáte, že chcete měsíčně někoho podporovat, tak se o to pak už nestaráte a ty peníze se měsíčně strhávají. Takže to na tom mým webu novým nepůjde, protože kdybyste chtěli, aby se automaticky strhávaly peníze, tak byste museli přidat nebo založit si trvalý příkaz. No. Ale pořád je to podle mě lepší, než tady ty opičárny s tím cizím webem prostě. Takže tam to ještě budu odstraňovat, to co nejdřív zmizí. Takže to by byly ty odměny. No a pak už tady mám jenom klasika, co jsem odehrál. To bude teda delší seznam, ale mění se téma, takže se zase napiju. Dolejeme. Takže mám tady hromadu her. A mělo by to začínat, čekat, jenom název. Mělo by to začínat tady. Doufám, že si ještě vzpomenu, co to bylo za hru a co tam šlo vlastně. Na co to je? Na PC Engine. A je to Ghost Manor. Ten název mi něco říká. Sakra, počkej, to bude komplikovanější tohleto. Ghost Manor. Tak to mě asi moc nezasáhlo, když si na to moc nespomínám. Kor tady ten screenshot není screenshot ze videa, že? To je ze hry někde. Doprčit si, já nevím. Tady to byly, jo, já už vím, tady to byly střely, které mám. A když mi došly, tak jsem neměl se čím bránit. Jo, to je tato hra. A pak jak tam byly ty šikmý plošinky, jak jsem, ježiši Maria. To je docela hezká hra. Až na to, že je to úplně hrozná hra.
Já nevím, že oni se báli ty lidi asi dělat lehké hry, nebo jestli to neviděli, já nevím. A nebo vždycky tady u těch her, co hraju a hodnotím je, tak je tam potom možnost, že jsem na něco nepřišel a proto to hodnotím třeba no, špatně. No ale tady. Tady zkrátka, když vystřílím všechny ty zbraně, tak už se nemám jak bránit a můžu vlastně jenom umřít. Nebo utíkat před nima, což se moc nedá. Tam jsou takový naváděcí netopíři, nebo co to bylo, něco lítacího. No a potom tam bylo vyskakování nahoru. A tam bylo úplně nejlepší to, že člověk vyskáče skoro nahoru, pak někde skočí blbě, nebo ho někdo odstrčí a spadne zase úplně dolů na začátek. To jsou takové věci, které jako nepřidávají té hře a té hratelnosti a psychickému pohodlí hráče moc. Spíš vůbec. Takže tomuhle jsem dal hodnocení průměrná hra. Což je, myslím, ještě jako, že jsem ji trošku nadržoval. A zase vždycky jsou to takové věci. Kdyby to bylo úplně zkažený, tak neřeknu, dobře, blbá hra. Ale když vidím, že to není úplně blbá hra, ale jenom stačilo udělat tohle a tamhle to a bylo by to v pohodě a parádní, tak je to prostě škoda. No já jsem tomu dal teda průměr. No. No a potom tady bylo na PlayStation něco komplikovanějšího. Shockwave Assault Invasion Earth. To je takový simulátor, který se nemůže odlepit od Země. Je to sci-fi, lítám tam po nějakých planetách. A no zase. Jsou tam dobré věci, já jsem tomu dal průměr, že jo, jo. Jsou tam dobré věci nebo nápady, spíš omezení. Ono jako, že by si někdo řekl, a omezíme tu hru, aby si nemohl vyletět nad tu planetu nebo se otočit kolmo nad ní, nebo jak člověk chce. Tak to si asi neřekli. Si spíš řekli, jako, bude to lehčí takhle udělat. Ale je to lehčí pro toho hráče, že tam nemůžu lítat do všech stran. Jako do stran můžu, ale nemůžu nahoru se otočit a vzhůru nohama a tak. Takže je to takový přehlednější. No ale trošku mi tam vadilo, že tady dole, jak je vidět tady na té mapě tenhle ten tečkovaný obrys, tak to je vlastně vytyčená hranice hráče, kam já můžu lítat. A když vlítnu za to, tak mě to, myslím, začalo zabíjet. A jelikož ta hranice je vidět jenom tady na té minimapě a ne v tom světě, tak jsem musel často koukat, kde vlastně jsem. A je to docela malý území. Abych z toho náhodou nevyletěl. A nezabilo mě to. Je to byla jedna věc, co mě tam vadila. Potom to území vlastně není furt takhle stejný, ale jak já letím dál, to není aréna, já musím někam doletět, tak já letím někam dál a ono za mnou se to ukrajuje a přede mnou se to znova odkrývá, takže ono se to furt mění a zpátky už se vlastně vrátit nemůžu. Což je asi logický, nic proti tomu nemám, ale kdyby to bylo aspoň nějak jako zvýrazněný v tom prostředí, abych to viděl a nemusel furt koukat na tu mapu, tak by to bylo lepší. No ale horší věc tam byla v tom, že, čekat, je to ono, Invaze Earth, jo, to je myslím ono, to je na dvou CDčkách. A já jsem hrál nejdřív to druhý, myslím. A tam jsem si mohl načíst pozici starou, z této první verze vlastně. Ono je to, podle mě se má hrát nejdřív tato první, dohrát, uložit a ten save načíst v té druhé části. A já jsem ten save neměl a tam se to nedalo hrát a mě hned odpráskli. Takže podle mě já musím dohrát nejdřív ten první disk, tam se nějak vyboostit, získat nějaký zbraně nebo zkušenosti a brnění, abych na tom druhém disku vůbec přežil. No tak pak jsem tam dal teda tenhle první, tenhle se dal normálně hrát, ale zase tam jsem dojel do takového místa, kde zkrátka mi to neřeklo, co mám dělat? Nebo ono mi to možná řeklo. To bych zase neměl úplně tak tvrdit, zase když mi to tam někde v textu v rohu řekne, co mám dělat, ale prostě jsem to nevěděl. Respektive takhle, já jsem to tušil, ale no, stalo se tohle. Já jsem tam letěl, měl jsem tam odbouchnout nějaký generátory a nesměl jsem odbouchnout tu budovu. To bylo, myslím, že vězení.
Takže měl jsem oddělat 4 generátory, aby ty lidi asi odtamtud mohli utíct. Jenže já jsem to všechno odbouch, i tu budovu, a to je špatně. Že? Protože když odbouchnu to vězení, který jsem měl osvobodit, tak oni asi všichni umřou. No a pak už to failne, ta mise. To by bylo v pořádku, kdyby, jak jsem to zničil, tak by to failo. Takže bych pochopil, aha, teď jsem udělal něco blbě, tak to příště nesmím ničit, že jo, je to logický. Nemůžu ničit vězení, když je mám osvobodit. I když zase v nějakých hrách se to tak má udělat, že se zničí to vězení a z té praskliny, z té budovy třeba vyběhnou ty lidi osvobození. Tady se to sice srovnalo celý se zemí, ale tak mohlo to být taky tak. Ale tady byl ten problém s tím, že já jsem to srovnal se zemí a nic. No tak jsem letěl dál a za chvíli konec. A nevím proč. A opakovat celou misi. No tak pak mě napadlo teda, tak zkusím zničit ty generátory a ne tu budovu, a letět dál. No a ku podivu to fungovalo. Takže zase, já nevím, co ty testři nebo ty vývojáři, nebo jak to funguje, já bych to chtěl třeba pochopit, jako proč, kdyby mi odpověděli proč. Jako dělali to na zakázku, jak jim to bylo jedno. Kdyby mi tohle někdo řekl, tak já řeknu, aha, už to chápu, dobrý, já jsem spokojený. Nebo testři se na to vykašlali. Jenom, aby dostali zaplaceno a jim jedno, že to někdo nepochopí. Tak bych to taky pochopil, dobře, už jsem spokojený. Nebo třeba všichni si mysleli, že to všichni pochopí. A že je to tak správně. Tak dobře, ale nikdo mi to neodpoví a už na to nikdy v životě nepřijdu. Tak to mě štve. Každopádně je to právě divný a jestli se to dělo i potom dál v té hře, to nevím, tam jsem se nedostal nakonec, jo, samozřejmě. Ale jestli by se to taky takhle dělo, tak to není úplně nejlepší. No. Nejlepší by bylo, že když něco zkazím, tak mi to rovnou napíše, ale zkazil z toho, opakuj si misi. Pak se z toho dá poučit, ale takhle, jako věštit, co jsem udělal blbě. Tady to třeba ještě šlo, pak tam můžou být složitější situace, kde už to nevyvěštím ani. No tak to bylo tohle. A potom si dáme Fantastic Dizzy na Mega Drive. Na to se napiju. Protože tohle je krásná hra. Krásně nakreslená. Jestli je to nějaká konverze z ničeho, tak i když jsem tu předchozí verzi, i když já jsem tohle někde hrál na něčem jiným, ale vůbec nevím, jestli to bylo hezčí nebo nebylo, tak tohle je perfektní. Na tuhle tu platformu perfektní. Krásná hra, zpracovaná pěkně. Hraju za to vajíčko, nohatý. Je tam taková speciální mechanika, že když normálně v plošinovce člověk skočí, tak dopadne a dobrý. Tady ale on skáče takový salta a když dopadne na hlavu, tak se ještě musí na zemi otočit na nohy a během toho, co se otáčí, tak ještě furt jede. A nejde to zastavit, protože bych zastavil na hlavě, jo, tak dává to logiku. Ale znamená to samozřejmě, že když já někam dopadnu a nedopadnu na nohy, tak ještě kousek popojdu vlastně, i když třeba nechci, nebo spadnu do díry a podobně. To je taková vlastnost té hry, logická, ale trošku to ubírá té hratelnosti. Ale zase nic zásadního to taky není. No a tam, já tamhle dole, jak jsou ty tři okýnka, tak tam můžu sebrat tři věci a ty nosit sebou. Je tam trošku problém v tom, že člověk vlastně neví, k čemu ty věci jsou a k čemu se použijou. Když třeba seberu někde klíč, tak můžu tušit, že to bude do nějakých dveří nebo do něčeho. Ale pak jsou tam třeba tři klíče, že jo, no, podobně. Ale když tam najdu třeba deštník, tak vůbec netuším, jako k čemu. Že někde můžu spadnout z vejšky, nebo tady myslím, jsem z vejšky mohl padat normálně, nebo jestli nějaký kyselý déšť někde bude, nebo čemu to může být. Tam ještě radili v té hře, že se mám podívat vždycky do inventáře, ještě si ho zobrazit extra a zajet na tu věc, že mi to vysvětlí, k čemu ta věc je. No, jenže tam to vysvětlí prdlajs, tam je půl věty a stejně nic nevím. A nebo tam třeba tady odsaď, když se jde doleva, tak tam potkám naštvaný prase, který mě vyhodí a nepustí mě dál. A když mu donesu Kejtu, tak on si ji veme a zdrhne a už tam můžu jít. Ale jakou logiku má Kejta a prase, kromě toho, že kdybych zabil prase, tak z ní mám Kejtu, to jo? Ale když mu ji donesu, tak prase ta přece nežerou Kejty, ne? Nebo co to má být?
A nebo kdyby aspoň u toho popisu té věci bylo napsáno kejta, která chutná praseti. No tak už vím, že to mám dát praseti, že jo. No jenže tady je docela velký svět, hodně obrazovek. Můžu jít hodně daleko, potom se zase vrátit zpátky. No a když já mám tuhle věc, nějakou jednu, použít až na druhé straně světa, tak to je trošku problém. Kor, když můžu nést jenom tři, takže to, abych nosil z první obrazovky až do poslední jednu věc a zkoušel ji tam použít a stejně obráceně. Takže to je trošku komplikovaný. Na druhou stranu, kdyby to tam bylo všechno takhle popsané, tak asi... Ne, nevím, já to zase nechci úplně omlouvat, no, že by to bylo rychle dohratelný. Zase taky jednoduchý úplně taky nebylo. A myslím si, že by to tam mohlo být popsaný líp, aby člověk nemusel takhle bloudit. Ale když má dost času hráč a chce si na to přijít, tak na to asi časem přijde, no. Když se nechce podívat do návodu, což bych teda nechtěl. Takže asi jo, no. Zase, já si pamatuju ty doby, když jsem hrál hry dřív. A tam jsme taky nic nevěděli, internet nebyl. Tak zase bylo dobrý, že člověk... Nebylo dobrý, že člověk nevěděl, co má dělat. Ale když na to přišel, tak hurá, konečně se odemklo něco, můžu zase někam dál a něco tam dělat, že jo, někam se to posunulo, tak to je super. To už se dneska taky nezažije. A není to úplně jako, že bych to chtěl zažívat, jako 5 hodin tam někde bloudit a pak na něco přijít. To nikdo nechce. Ale když se to stane, tak potom má za to tu odměnu, že hurá, dostal se dál. Jenže dneska zase, když je tolik her, tak to nikdo taky dělat nebude, jo. Když někde bude 5 minut bloudit, známe to, tak to vypne a jde hrát něco jiného, nebo nejde hrát vůbec. Takže to jsou takové věci, které se mohly stát jenom dřív v minulosti a dneska už se stát vlastně nemůžou. No, takže vlastně bych to asi ani moc nekritizoval. No. Ale šlo by to vylepšit. Takže parádní hra. Já jsem nikdy toho Dizzyho pořádně nehrál. A tohle se mi přesně třeba líbí na těch let's playích, co dělám. Že já vlastně si vylosuju hru, kterou jsem nehrál. Normálně bych si ji nezapnul. A nebo jsem ji hrál 5 minut. Já jsem ty Dizzy hrál vždycky 3 obrazovky, nevěděl jsem, co mám dělat, nebo jsem umřel, vypnul jsem to a šel jsem hrát něco jiného. Takže tady se aspoň snažím si to chvíli zahrát a objevím tu hru, jak vlastně vypadá ve skutečnosti. Nejenom tak ze začátku pár obrazovek. To se mi na tom líbí, o to mě na tom baví. Takže... Můžeme jít dál na Zula 2. Na Amize. Zul 2. To je taky klasická hra na Amize. Tady dokonce můžu hrát i za Zulici, která umí vrtat. Čímž probourá plošinky pod sebou. Trochu jsem nepochopil, jak když si vyberu jinou postavu, takže on vrtat neumí a tam se prostě nedostane. Nevím, co to mělo být za logiku, ale asi nějaká logika v tom je. Je to taková dost na to, že to bylo AGA, myslím, hra. Myslím, že to byla AGA hra. No, počkej, se můžeme podívat, já jsem se rozhodl, že to tam dřív budu, že to tam budu psát, ale já jsem to tam nenapsal, toho názvu. Tak teď nevím, ale myslím si, že to byla AGA hra. Ale teďka už bych ruku do ohně za to nedal. To znamená, že měla k dispozici větší výkon na Amize 1200 a víc barev mohla použít, ale tak to jako moc nevypadá. A taky se to dost zpomalovalo, ale to nemusí být problém té hry. To může být problém emulátoru, i když trošku pochybuju. No je to taková splašená hra. Ale docela jsem se dostal někam. Bohužel jsem si tam, kam jsem se dostal, vzpomněl, že tam už jsem byl někdy. Ale určitě jsem tam nebyl tak, že jsem se tam dostal takhle poctivě jako tady. Protože určitě s nějakou nesmrtelností nebo tak. Tam jak byly rozbitý žárovky a běhaly tam ty elektriky, tak to jsem si vzpomněl, že tam jsem byl. Takže já jsem se chtěl dostat někam kousek dál, abych viděl, co tam bude. A když už jsem měl našlápnuto na to, že se tam dostanu, protože jsem to hrál asi 3x znova, možná 4x.
pak jsem se opravdu snažil, tak se mi to seklo. Hrozný. Takže jsem se tam stejně nedostal. No ale jinak, ačkoliv je to klasická hra na Amigu, tak jsem tomu dal průměr, protože nějak jako extra dobrá hra mi to nepřišlo. Je to hrozně přeplácaný, bych řekl. Což by ani tak jako nevadilo, ale to pozadí hrozně tam narušuje všechno, že to není tak jako rozeznatelný, co se tam dá všechno sbírat a tak. Nebo i ty nepřátelé, že tam nejsou takový výrazný. Ale na to se dá zvyknout, ale nejhorší věc je tam asi ta, že když já tam všechny pozabijím na té obrazovce a jdu o kousek dál a jenom o půl obrazovky nebo o jednu další obrazovku jdu dál a pak se zase vrátím, což se děje často, protože tam lítám, skáču, běhám strašně rychle, tak ty nepřátelé už se tam objevují znova a zase mě zabijí. A některý nepřátelé ani zabít nejdou. Ale to je pořád ještě dobrý, než to znovu objevení. Je to sice otravný, že tam někdo nejde zabít a pořád tam vystřeluje nějaký kuličky, který mě zabíjejí, ještě se odráží od země. Ale pořád je to lepší, než když někoho vymlátím někde, pak vyskočím v prošinku, vejš, pak se propadnu a oni jsou tam znovu. Takže to mi na tom vadilo asi nejvíc. No. To seknutí bych zase nepřičítal hře, to bych přičítal emulátoru spíš. Ono taky, když někdo vyvíjí ten emulátor, tak může to udělat takhle funkční, ale asi málo lidí dohrává ty hry někam dál. Podle mě si zapnou emulátor a pokud to není nějaká jejich opravdu oblíbená pecka, tak si zahrajou první level, pak to vypnou, řeknou si, jo, ty hry byly super, nebo ježiš, ty hry byly strašně těžký, protože jsem nedokázal přeskočit dneska ani jednu díru a vypne to a hotovo a na to seknutí vzadu někde se nikdo nedostane. Ale taky se to mohlo seknout náhodou, jo? Že když to teďka budu 100krát hrát za sebou a dostanu se tam 100krát, tak se to třeba ani jednou nesekne. Takže to nikdo neví. Takže tomu jsem dal hodnocení průměr. A pak tady byl PlayStation s hrou Creative Voyage. Na to se musím napít. Tohle mi někdo vysvětlete, protože já jsem to nepochopil. Za prvý jsem tomu křivdil, protože jsem tomu kritizoval oříznutý obraz na levý straně, ale pak v příští hře, co jsem hrál, jsem zjistil, že jsem měl špatně nastavený obraz, protože já si občas někde v nějaký hry ten obraz z PlayStationu nebo i s jiným konzole zvětším, aby tam nebyly černý pruhy, nebo když to má nějaký prokládaný zobrazení a ten obraz je deformovaný a placatej, tak to natáhnu. Takže je ten obraz potom vlastně jako větší než normální velikost. Ale na tu hru je to akorát. A pak když zapnu jinou, tak ten větší obraz je vlastně opravdu tak velký a už je vlastně za tou viditelnou obrazovkou. No tak tady to byl jenom tady ten kousíček. Jo. Jako tady je tahle mezera, tak tady měla být taky mezera. No tak to jako o nic nejde, ale jenom, že jsem to jako kritizoval, protože normálně by mě to třeba napadlo, jo? Že ta hra je nějak divně oříznutá, že to tak nemá být, ale tohle je tak divná a vošklivá hra, že jsem si říkal, to je asi normální, jo? Tak jsem tomu věřil, že to tak je. Protože když se podíváte tady na tu grafiku, tady na to všechno, prostě tady cesta, tak to vypadá hrozně. Ale jako podivu to pozadí a byly tam i animace s tím pozadím, tak to zase vypadalo pěkně. No a nevysvětlím vám tady, o co tady šlo, protože to nevím. Já jsem si mohl do téhle scény poslat tady ty lidi, někam je dát. Oni chodili sem tam a nějak reagovali s těma věcma. Třeba když jsem je poslal tady, tak si sedli na křeslo. Když jsem ho poslal sem, tak zakopl o kufr. Tady tu věc, koberec nějaký jsem mohl vzít, dát to pryč, pod tím byl třeba klíč nebo co tam bylo. No ale co s tím klíčem, kam ho dát, nebo co dělat? Mohl jsem tady chodit do dalších obrazovek, doleva, doprava, možná i nahoru, dolů, tady tou tyčí nahoru třeba. A tady jsem mohl zase vymazat ty postavy nebo věci, které jsem tam dal. No ještě něco jsem tady s tím mohl dělat. Už nevím, jaký to mělo, tady jsem mohl dát i popisek.
No, prostě nepochopil jsem, co to má za smysl. Koukal jsem i na YouTube, na nějaký let's play, on je tam ještě další díl. Tam taky někdo jenom náhodně klikal. Takže je to záhada a vůbec netuším, ani se nemůžu nikde dočíst, o co tam vlastně jde. Takže nevím. A hlavně je to ještě hrozně zpracovaný, ošklivý. Takže jsem tomu dal odpad, že jo. Jo. No a pokračoval jsem zase na PlayStationu hrou Arc de Lat. Což je hrozně ukecaná hra. Že to, no je to takový skoro RPGčko. Tohle je takový hezký obrázek ze zhora. Ale takhle ta hra vlastně, no vypadá, ale tohle je zrovna takový cutscény zase. Na začátku. Jinak to vypadá tak, že je to nějaký jako Final Fantasy. Animace tam byly pěkný. Občas. I když to, myslím, že nebyly filmový, byly to jenom také jako filmový. Že sprajty se tam pohybovaly a tak. Ale možná taky. A hlavně hrozně ukecaný to bylo. A já jsem tam furt něco řešil. Asi je hodně důležitý to číst, protože tam jsou všelijaký různý příběhy. A je. No jako, já i Final Fantasy 7 jsem hrál, když jsem neuměl anglicky, takže on se dá hrát všechno, i bez toho, aby to člověk čet. Ale asi by to bylo zajímavý. A já jsem snad půl hodiny jenom tady odklikával texty, než jsem se dostal k nějakému hraní. A pak jsem zase odklikával texty a pak jsem teprve normálně hrál. A ve skutečnosti, když jsem tohle všechno proklikal, tak to vypadá tak, že jsem někde, v nějakém městě, tam se rozhodnu někam jít a pak můžu jít třeba někam bojovat. Tak si vyberu místo, kde budu bojovat. A tam se objeví něco jako je tohle, akorát že větší místnost, jo, oblast. A je to na tahy, takže já můžu se k někam, mám několik postav, můžu, každý dělá různé věci, můžu kouzlit, nebo tam jsem měl jednou hudebníka, který neměl zbraně, ale útočil a léčil různým hraním na nástroje. Takže to je takový srandovní. A můžu bojovat proti různým nepřátelům, zabíjet je a dostávat za to levely, expy a věci a všechno možné. Nepřišel jsem tam akorát na jednu věc, jak si vzít bednu s věcma. Protože když se dostanu do toho bitevního pole, tak tam vždycky někde byla nějaká bedna, ale já jsem se k ní nemohl dostat. Buď byla odstřížená vodou, okolo byla voda, já jsem přes tu vodu nemohl. Třeba později můžu nějak lítat, nebo budu mít nějakou postavu, která umí plavat nebo něco. No zkrátka jsem se do toho nikdy nedostal. Takže jsem všechny jenom vymlátil, pak jsem se zase vrátil k nějakému tomu šéfikovi, nějakému králi nebo co, řekl jsem mu, hele, už jsem všechny vymlátil, už mi věříš, že jsem silný, že jo, aha, no, dobře, jak tě pošlu tamhle, zachrání svět a tak. Takže je to hra na hrozně dlouho, to tahový bojování mi moc nevyhovuje, ale nakonec to nebylo úplně špatný. Ale cítil jsem tam takovou trošku věc typu, že tam budu muset hodně grindovat, protože třeba já jako hlavní postava jsem byl namakaný, ale ty ostatní dvě postavy byly docela slabý, hlavně ta jedna. Takže nakonec, čím je slabší, tak ji vlastně neposílám do boje, aby neumřela. Čím pádem nezískává expy, takže nezesiluje, takže je pořád ještě slabší než ty ostatní, co bojujou. Takže abych potom někde přežil se všema, tak bych asi je musel nějak levelovat a bylo by to asi na hrozně velký čas by to sebral. Ale nemyslím si, že je to špatná hra. Myslím si, že spíš opak. Já jsem tomu dal průměr. Já. No, potom zase PlayStation. A to byla hra Rival Schools United by Fate Evolution Disc. To byly zase nějaký dva disky. A jsem tam měl ten Evolution, nevím teda, jaký v tom bude rozdíl. A je to bojovka, ale divná. Nebo spíš zvláštní. A to je proto, že tady bojujeme, to je nějaký fotbalista proti tenistovi a takovýhle, baseballista, basketbalista. Ale to je jen tak jako trochu, ale spíš víc je to bojovka. Takže
Taková sportovní bojovka. Ale zdálo by se, že je to blbost. Ale teďka nevím, jestli. Já si to tady radši projedu. Myslím, že to bylo ono. Byla tam super věc, že jsem se tam mohl přímo v té hře jsem si mohl zapnout trénink, docela propracovaný, který mě učil všechny různý chmaty a co a jak se dělá. A skutečně mě to učil, ne? Že to bylo takový to nudný, trapný tutoriál nějaký, který nikdo nechce dělat. A tady opravdu to k něčemu bylo, takže mě to naučilo. A učilo furt dál. A dokonce se tam z toho můžu i vyzkoušet a dostat známku, jak dobře mi to jde. Což si myslím, že je úplně perfektní způsob, jak se to naučit. Zatímco, když u jiných her mám tutoriál, který jednou projdu, jednou se mi to povede. Buď se mi to povede náhodou něco udělat, anebo opravdu to zvládnu, no ale za 5 minut už to zapomenu. Tak tady ne. Tady, abych dostal tu dobrou známku, tak opravdu v tom musím být dobrý. A když už jsem v tom dobrý, tak už si to asi budu spíš pamatovat. Takže tohle vynikající. A navíc tam těch chmatů bylo jako obecných, co ty postavy dělají všechny. Spousta. Což se zdá jako problém, trošku si to zapamatovat, to jako jo. Ale vidím v tom potenciál, že třeba když tam jsou takové věci, které jsem nikde neviděl jinde, ale neříkám, že nejsou, že když mě někdo složí, že mě odkopne, tak v normální bojovce vidím, že mě odkop, tak jasně jsem s tím smířený, dopadnu. Vím, že dopadnu na zem, potom se musím zvednout, buď se rovnou krejt nebo něco, ale nic jiného nemůžu dělat. Musím počkat, až dopadnu a pak vstanu. Nebo na zemi ještě třeba uhnu. Ale prostě dopadnu na zem a nic s tím neudělám. Ale tady, když speciálně na to zareaguju, tak já vůbec nemusím dopadnout na záda na zem, ale vystrčím ruku, odstrčím se tou rukou a udělám salto a dopadnu na nohy. Takže v tom vidím, že je to úplně tak hodně interaktivní, že to můžu hodně ovládat a ten, kdo to opravdu bude umět, tak v tom můžou být super boje. A to je jedna věc, tam jich je spousta, který se tam dají dělat. A samozřejmě to už musí mít člověk opravdu naučený, aby věděl, v jaký situaci co udělat. Takže podle mě, já jsem tomu dal sice průměrný hodnocení, ale kdybych, nebo já ne, já bojovky moc nehraju, ale někdo, kdo má rád bojovky, naučil se to, tak myslím, že to pro něj bude super hra. Protože tady opravdu se to dá perfektně ovládat. A je tam spousta těch věcí, které se dají využívat. A co se týká toho sportovního stylu, to je teda divný, ale aspoň originální. No a potom tam máme hru na NES. To je Pojan. Nevím, jestli se to tak čte. To je toto. To je, já jsem asi prase ve výtahu. Tamhle malý prasata mě pouštějí kladkama dolů. A proti mě jsou, já jsem myslel, že jsou to vlci. Nevím, jestli jsou to teďka vlci. No to je jedno, co to je. Ale myslím, že jsem tomu říkal nějak jinak, než co to je. No každopádně asi to vypadá jako vlci. Vlci, že by šli po prasatech, no je to možný. No, to je jedno. Každopádně oni tam lítají na balónech a já je se střeluju šípama. A občas dostanu buřt od těch prasat nahoře a místo šípu hodím buřt a ten neletí rovně, ale letí jako gravitačně dolů. Což se dá často využít, že to sejme víc těch nepřátel, kteří jsou v různý výšce. No a když dolítne dolů ten nepřítel a já ho nesestřelím, tak mi tamhle vyleze na žebřík. To teda nevím, co se stane. Já jsem myslel, že mi omezí to chození nahoru dolů, že nemůžu přes něj dolů. Ale myslím, že potom jsem to zkoušel asi tak jednou a mohl jsem přes to. Ale teď si myslím, že když on vyleze až nahoru po tom žebříku tady, tady to zaplní druhý, třetí, čtvrtý, když mi tady 4 utečou, že mi dolezou sem nahoru a tím sem ztratím život asi. Takže mě to neumězí v tom pohybu, ale ztratím život, až když dolezou nahoru. No a v dalším levelu zase oni lítají nahoru třeba a tak podobně. A když dolezou nahoru, tak tady na mě tlačí kámen, ono to vypadalo jako kejta, ale asi to bude kámen a ten mi potom spadne na hlavu.
No, je to docela propracovaný, protože někdy stačí, nevím, jestli do těchto balónů stačí jedna rána, myslím, že tady ze začátku jo, v prvním levelu, ale když už je to pokročilejší, tak oni lítají třeba i rychlejš a potřebují víc ran do toho balónu. Ale je to propracovaný i tak, že třeba on letí nějakou rychlostí. Já ho trefím jednou do toho balónu, ten balón se jenom trošku splaskne, ale furt žije. Tak ten nepřítel už letí pomalejš od té doby. A když mu to sestřelím úplně, tak teprve potom spadne. Takže i tohle má vliv. Jo. Já bych třeba čekal, že ten balón bude jenom víc výdržnější, že bude chtít dva zásahy, ale vůbec ho to nespomalí. Ale on ho to zpomalí. Takže tady někdo to víc promýšlel. Takže za mě taková zajímavá hra, která určitě je zábavná. A v té době určitě byla hodně oblíbená. Protože to třeba, tady je vidět prostě ta originalita té hry. Tohle se dneska podle mě nestane. Jen tak, jako někdy taky, ale zkrátka u těch automatů člověk přišel, našel tam nějaký úplně různý hry. A pak přišel o rok později a našel tam tohle, což je úplně jiná zase hra. Tohle je, já to mám teda asi pomenovaný jako střílečka, jo? Protože se tam střílí. Jo. Jsem si to rozhodl takhle. Že když se někde střílí, tak je to prostě střílečka, ať je to, jak je to, co je to. No ale jinak, kdybyste ty kategorie měli určovat nějak normálně, tak co byste asi tomuhle řekli, co to je? To nemá kategorii. Ve výtahu jezdí prase, který střílí lukem do balónu. Nepřátel. To je prostě originální hra. A dneska, když se podívám na hry, které vycházejí, tak to nejsou originální hry. Nikde, nikdy. Buď je to nějaká závodní, všechny vypadají stejně, akorát po jiných tratích, liší se mírou simulace. Nebo jsou to 3D střílečky, liší se prostředím. A nebo jsou to chodičky z třetího pohledu, kde mlátí postava. A do toho se vlastně trefí všechno, pomalu. Ještě nějaký vesmírný simulátory nebo tak. A liší se to jenom tím zpracováním a nějakým příběhem, ale co to sakra je? Tohle je aspoň originální. A já neříkám, že hry musí být originální. To vůbec ne. Naopak. No ale jako, to je jako dneska měřítko toho. To by mě vlastně zajímalo. Když někdo vyrábí God of War, třeba hru, ono už je to zaběhlý, takže tam asi ne, no. Tak jako, když přijde za investorem a řekne, hele, mám tady God of War, to bude nejlepší hra na světě. A investor se ho zeptá na tu nejtrapnější otázku. Čím je ta hra originální? Proč bych to měl hrát? A co mu oni asi řeknou? To by mě hrozně zajímalo, to bych chtěl slyšet. Protože nemůžou mu říct nic, jo. Tak originální není ničím a hrát byste to asi neměl. Proč byste to měl hrát? No tak já nevím. Proč byste měl místo toho jít na pivo? Je tam nějaký důvod? No asi není. No, proč bych nehrál 10 jiných her? Že? No nic, no. Tak to jsem se zase tady u prasete ve výtahu. A podíváme se na noční můru. To byla moje noční můra. Na NESu to nebylo. To je jenom na NESu. Aspoň tady zatím. Na to si musím zase nalejt. Abyste viděli, že nešvindluju. Já nejsem ještě ani v půlce toho seznamu. To mi dojde dřív to víno, než to tady domluvím. Nightmare on Elm Street. Tam není D. Já, velký angličtinář, tam vidím něco, co tam chybí. No nic. No takže tohle to je hra pro 4 hráče až. To jsem koukal teda. A opravdu všichni hrajou najednou na jedné obrazovce.
To je teda výjimečná věc. Nevím teda, jak to ten NES dělal, to museli být nějaký rozdvojky na ovladači, anebo jestli dva hráči hráli na jednom ovladači, šlo by to vůbec. To by možná, nevím. Možná, u nějaký hry jsem to viděl, jestli to nebyla zrovna tahle, že každý hráč hrál vlastně na půlce toho ovladače, jeden na tlačítkách a druhý proti němu to držel na šipkách. A boční tlačítko, jestli to nějaký má, to teoreticky by to asi šlo. No tak tohle je na motivy filmu, který jsem neviděl. Ano, neviděl jsem ho. Horory nemám moc rád, ale jako mohl bych se na to podívat, ale nějak to šlo mimo mě. No a tady to je o tom, že člověk, tady ten hráč chodí, tady jsou nějaký nepřátelé, tady jsou vždycky různý baráky. Buď různý baráky, nebo nějaký místa, kam se dá jít, třeba hřbitov. A tam se má dát šipka nahoru a on vleze do toho baráku. I když tady jsou zavřené dveře a tak. Jenže ten hlavní problém byl, že já jsem nikam nedokázal vlíst. Díval jsem se i potom na video, tam normálně člověk lez do dveří, jako by se nechumelilo. Čet jsem si i návod, pak jsem se teda dočet, že do prvních třech baráků jde vlíst, ale jenom do jednoho, náhodně vždycky do nějakého jiného. Takže, kdyby to aspoň napsalo, jo, dám nahoru a on mi to napíše, sem nemůžeš, je zavřeno, jdi jinam. Ne, zase vám to nic neřekne. Prostě to jenom nejde. Tak jsem si říkal, dobře, tak půjdu a vyzkouším jít do každého z těch prvních třech baráků a u jednoho z nich to půjde. Tak vlez jsem do nějakého. Dobrý. Tam byla normálně 2D plošinovka, sbíral jsem tam kosti, který mám tady, musel jsem nazbírat všechny a jít do exitu nebo co. A pak jsem to chtěl udělat znova a už to nešlo. Tak jsem si říkal, dobře, říkali, že první tři baráky, jeden z nich vždycky po každý jiný je otevřený. Tak jsem chtěl jít, zkusil všechny tři a nešlo to do žádného. No tak já nevím. Takže jsem nevěděl, asi dvakrát za celý let's play se mi to podařilo tam vlíst. A jinak nevím. Takže netuším, jak se to má ovládat. No a stačila by právě jenom ta hláška, že by mi to napsalo, proč to nejde. A ještě tady jedna věc, že já jsem vlastně tady, jak je to vidět, tak teďka jsem ve dne, ale... Nepočkej, to nejsem ve dne. Je to... Já totiž neznám ten film, takže nevím, co se tam dělo. Ale tady je to tak, že já vlastně teďka jsem z hůru, chodím, a tady nahoře mám... Teď nevím, jestli je to životnost, ale myslím, že to ubejvá. To asi není životnost, nebo já nevím. Ale až to ubyde, tak já vlastně usnu. A zdá se mi asi ta noční můra, nebo co. A celý to prostředí se změní a chodí tam jiný nepřátelé. No a pak tam můžu taky sebrat nějakou věc, kterou si prodloužím to, že jsem vzhůru a podobně. No a pak mě to portne někdy k tomu... Jak se jmenuje... Tady není napsaný. No, ten s těma rukama. Ten střihorukej Edward, ale ten zlej. Freddy Krueger. Tam mě to portne, toho mám zmátit. To mlácení je tam úplně šílený. Ještě v těch barácích na konci, v tom jednom, kam jsem se dostal, tam byl boss. To jsem neuměl zabít. Pak jsem zjistil, že se můžu ještě měnit, když seberu nějakou věc. Se můžu měnit do jiný postavy a ta má útok třeba oštěpem měla. Ale jak... Že mi to hra nijak neřekne, teď se můžeš změnit do tohohle. Ne. Normálně se nemůžu změnit, potom něco seberu, můžu se změnit. A pak jde ten boss krásně zabít. No. Takže tohle jsem prostě neuměl hrát. Pak jsem teda zjistil, že se můžu měnit do těch jiných postav, až když něco seberu. Ale jak se leze do těch baráků, to jsem prostě nezjistil. Občas se, říkám, asi dvakrát nebo třikrát možná se mi to povedlo, ale víckrát ne. A nikdo mi to ještě nevysvětlil. Asi mi to už ani nikdo nevysvětlí. No. To, nevím, jestli to někdo vůbec ví. Takže tady máme další hru. Tetris. Tohle jsem tam, myslím, do toho názvu nedal. Dál, jo. Takže to nenašlo. Bastian. By Bastian. Bastian. Schick. Jak to? To tam je nějaký rozdíl, který nevidím. Bastian.
buy Tetris byl. Chápe to někdo? By. No tohle. Co to je zase za záhadu? A když si to takhle skopíruju. Tak to bych se musel asi podívat do kódu toho webu. By. Když tam napíšu a mezeru, když tam dám, tak to najde. A když tam dám mezeru byl, ono to ohřízlo tu mezeru asi. To nenajde. Tak to nevím teda. Ale to je zajímavá věc. No to bych se mohl podívat, proč se to děje. No, takže to máme Tetris. Tomu jsem dal hodnocení odpad, mám pravdu? Ano. Obyčejný Tetris, ničím nevylepšený, navíc ještě spíš zhoršený tím, že to neumí spoustu věcí, který moderní Tetris by měl umět. Třeba když mám tu kostičku úplně na kraji obrazu a když ji chci otočit a ona se vlastně tam nevejde, že by byla mimo obraz, tak by to mělo posunout o kus dál, aby se otočila skutečně a nemusel jsem ji nejdřív, protože bych zmáčknul, zjistím, aha, ona se neotáčí, musím ji posunout a potom ji teprve otočit, a to už je dávno pozdě. Nebo že když ji položím, tak pak ji ještě můžu posunout. Ono to tady nějak tak jako trošku šlo, ale moc ne. Nebo když ji chci hodit nebo posunout níž a v půlce třeba zastavit a pak teprve posunovat, abych nemusel čekat celou dobu, to nejde. Tady jde hodit jenom rovnou až úplně dolů a už s tím nejde zatočit. A takový věci, no. Takže krom toho tady ta statistika není moc čitelná. A ještě k tomu, když umřu, tak to zmizí a ani si to nestihnu prohlídnout, kolik jsem tam toho vlastně měl. Nebo tady ten ukazatel toho, co přijde příště, by měl být někde tady nahoře, abych to měl na očích, když tady se objevují nové kostičky, on je tady dole, kde vůbec není vidět. Já jsem periferním viděním vždycky koukal jenom sem na tu žlutou, která tady dominuje. A vždycky jsem si říkal, aha, teď přijde žlutá a ona nepřišla. A říkám, sakra, co je? Jo, aha, já zase koukám tamhle, jo, koukám sem, místo sem. No takže vlastně špatná hra, no. Není důvod, proč by měl asi člověk hrát. Jsou mnohem lepší. Jako chápu, proč někdo takovouhle hru udělá, že si chce zkusit něco naprogramovat, ale na Lynx si přece člověk neskouší něco naprogramovat jen tak na koleně, ne? To už mělo být něco o něčem. Takže nevím. No, potom tady máme hru na NES a to je Devil World. No, to je zajímavá hra. To je takový upgradely Pac-Man, pobožnej. Protože já jsem nějaký dráček, který se vylíhne z vajíčka. Což je taky zajímavý. Už začátek je zajímavý. Že já se neobjevím prostě někde ve hře na začátku. Tam se objeví vajíčko a ten obraz se posunuje, protože je větší než ta obrazovka. A až já teprve zmáčknu, tak se z toho vajíčka vyklubu. Takže musím dát bacha, jestli náhodou se nechci vyklubat nad nějakým nepřítelem, což se mi taky stalo. Jsem si myslel, že to mě to nedovolí. A ono mi to dovolilo, takže jsem hned umřel. No a cílem hry je vyžrat normálně všechny tečky. Můžu sebrat i tady ten kříž, který sebou potom chvíli nosím a můžu střílet. Ale potom mi zmizí a už střílet nemůžu, musím vzít zase nový štít nebo nový kříž. A tam mi trošku vadilo to, že když já už vidím, že už mi bude brzo končit ten kříž, takže nemůžu vzít rovnou další a tím si to doplnit znova. Ale musím počkat vyloženě, až on zmizí a potom si vzít teprve novej. Na což není dost často čas někde čekat jen tak. Protože celý tohleto bludiště se posunuje nějakým směrem do stran nebo nahoru, náhodně. A
Ono není větší než to, co je tady vidět. Ale zkrátka, když tenhle ten roh se posune za obraz, tak vyjede tady nahoře. Takže to je takový vlastně nekonečný, ale vlastně konečný prostředí. A problém v tom je, že když já jsem třeba tady a ono to prostředí jede dolů, tak tady ta kostka mě tady vlastně zmáčkne a slisuje mě a zabije mě. Takže pro mě je nebezpečný být kdekoliv tady na kraji, protože když se ten obraz rozhodne, že pojede na nějakou stranu, tak mě to tam rozlisuje nebo mě to tam uvězní. Takže mně se ta hrací plocha zmenšuje na nějaký tady ten prostředek a tam jsem trošku v bezpečí. Kromě toho na mě ještě jdou ty nepřátelé a tak. Ale je to zajímavá věc. Aspoň je to nějaký vylepšený ten Pac-Man, že to není to samý, akorát jiný grafice nebo tak. Takže to je zajímavý. Krom toho, když ještě vyžeru tady všechny ty tečky a jdu do dalšího levelu, tak tam je to potom trošku jiný. Tam sbírám Bible a musím je dávat tady do té lepky, 4 ze stran vlastně, takže 4 strany, 4 Bible. Ty Bible jsou ale umístěný, nebo jsou to nějaké knížky, já nevím, jestli jsou to Bible, jsou umístěný v rozích právě toho bludiště, kde je to nebezpečný. A nejsou tam ty kříže. A já můžu střílet jenom, když mám tu Bibli. Takže je to mnohem těžší. Za prvý se tam dostat pro tu Bibli, protože je to v rohu. Za druhý, protože já se nemůžu bránit. Bránit se můžu jenom, když tu Bibli nosím, ale tu musím právě donést do té lepky. A pak už ji zase nemám a už se zase nemůžu bránit. Takže je to zajímavý. Takže rozhodně takový vylepšený, zajímavý Pac-Man. Ale vadila mi tam jedna věc a to bylo to, teďka nevím, když se to posouvalo nahoru dolů, myslím, tak to dost cukalo, to prostředí. A když se posunulo do stran, tak to bylo úplně plynulý. Nebo v obráceně. A myslím, že zrovna takhle. Ale to si myslím, že bylo daný nějakou tou limitací toho NESu, který to asi nezvládal. Zvládal jenom posouvání po jedné ose plynulé a po té druhé cukatě. No. Zajímavá věc. Tak potom tady máme, tomuhle jsem dal teda průměr. Moment. Tady je úplně stejně nazvaná hra a je to úplně něco jiného. Na automaty. Zajímavý. To vypadá jako Gauntlet, nějaký 3D. Batman Returns. Takže to máme na links, jo. Na links, to je tohle. Tak tomu jsem dal taky odpad, protože to je hra s Batmanem, který se objeví v nějaký ulici, která je plná šašků, který vyskakují z popelnic a ze všeho možného, z kanálu lítají dynamity, jen tak. A podobně. Dostal jsem se tam někam ke... No, nevím, jestli to byl konec levelu. Do půlky, možná do půlky. Nevím. No, asi někde, někde v půlce prvního levelu. Najednou vybouchne celá budova, což je sice efektní, ale mě to zabilo a bylo po mně. Tak jsem to párkrát zkoušel a vždycky mě to zabilo a bylo po mně. Tak jsem se musel zase dívat, jako co s tím. A zjistil jsem, že před tou budovou je v jednom místě poštovní schránka. A když já si vlezu před tu poštovní schránku a kleknu si tam, ta budova vybouchne a mě to nezabije. No. Tak dobrý. Takže tohle jsem překonal a pak jsem šel dál a tam jsem se někam dostal a myslím, že jsem se dostal až do dalšího levelu a tam byl potom boss na konci. Ale problém je úplně jiný. Ten boss byl úplně šílený. Obrovský přes celou obrazovku skoro, tam skákal na nějakým kačerovi nějaký nepřítel a střílel po mně. Jsem do něj vystřílel všechno, co jsem měl a nic nezabilo ho to. Ale nejhorší věc na tomhle je za prvý ty nesmysly, jako ty dynamity z kanálu, dobře, je to hra, nevadí. Ale to, že tam jsou všude šašci moji nenávidění, dobře, taky nevadí. Ale ten boj je úplně nezáživný a hlavně zbytečný, protože já jsem zjistil,
že stačí všechny přeskakovat, jenom všechny přeskakovat, doskáču až do tý, k té schránce, tam se skrčím, vybouchne všechno. Je teda dobrý, že když to vybouchne, tak zabije to i ty nepřátelé, zase spravedlivý aspoň, což se většinou nestává. No a pak zase jdu skákat. Občas mě to sice přizabije, že ničemu se nevyhnu, ale je to mnohem bezpečnější, než tam se všema bojovat. Tak co to, k čemu to potom je zase? Takže tohle mě zklamalo. A ten boss, asi na něj byla nějaká strategie, ale já už jsem věděl, že když můžu celý level proskákat a je to ta nejbezpečnější taktika, tak je to prostě o ničem hra. Proč bych s tím měl bojovat? To bylo jenom o to, abych měl vyšší skóre. Když mi nejde o skóre, tak to proskáču a hotovo. Je škoda, ale grafika byla docela pěkná, jo. Tak já nevím, proč zase neskusili nějakou lepší hratelnost, no. Takže můžeme jít na další hru. Tomuhle jsem dal teda odpad, jo, protože když můžete přeskákat celý level, místo abyste ho vyřešili, tak teda nevím. Rock On na PC Engine, to je vesmírná střílečka. Ale tady si pamatuju, že já doufám, že je to ono, abych nemluvil o nějaký jiný hře. No, myslím, že to bude ono. To je ta hra, která má hrozně vysoký pozadí. A já můžu se posunout, když pojedu dolů, tak ten obraz se bude posouvat a dole bude trošku jiný pozadí. Což si může člověk říct, no dobrý, tak na tom nic není, že jo. Prostě široký obraz, je mnoho stříleček, kde se posouvám doleva doprava, třeba když lítám nahoru a ten obraz se taky posouvá, je tam jiný prostředí nebo širší, ale tady je jiný. Obzvlášť to bylo vidět třeba v tom, myslím, druhém levelu, kde když jsem letěl horem, tak tam byly asteroidy, které rychle lítaly a zabíjely mě. A když jsem letěl dolem, tak tam žádný asteroidy nebyly a byly tam jenom normální nepřátelé a ty jsem normálně se střelil a bylo to v pohodě. Takže tohle je jedna zajímavost. No a potom je to jenom taková nic moc střílečka, no, protože já jsem si tady mohl, tady bylo hrozně moc power-upů, který jsem mohl pozbírat. No a pak když jsem si vzal třeba střílení do všech stran, tak s tím jsem si vlastně vystačil, nebo jsem si to mohl ještě přepnout na laser. Tady jsem si myslím mohl takhle nazbírat asi 3 nebo 4 power-upy a mezi nima přepínat. Na toho prvního bosse byl lepší laser podle mě. No ale klasický hlavní neduch, který tady je, je v tom, že když já si nazbírám nějaký základní rychlosti, protože jinak jsem pomalej jak slimák, a třeba umřu u toho bosse, tak ztratím všechny power-upy. Ty nějaký ten laser nebo nějaký lepší střely si třeba ještě vystřelím před tím bosem. Ale tu rychlost, i kdybych si sebral jednu, tak je to furt málo a pak prostě ničemu neuletím. Takže to vlastně končím. Kolikrát, nebo párkrát se mi ještě podařilo znova sebrat rychlosti a ještě nějakou zbraň a ještě nějak navázat, ale když vám to vylosuje ty power-upy, že tu rychlost nemáte nebo si ji netrefíte, tak je to vlastně konec. To je konečná. Takže za mě nic moc, teda. Co jsem tomu dal? Průměr. No a potom jdeme na PlayStation. Ještě pořád nejsme v půlce. Normální člověk by řekl, teď to musím zrychlit, aby to nikoho nenudilo. Aby se na to vůbec někdo díval. Ale já to neřeknu, protože nejsem normální člověk. Protože když se na to někdo nechce dívat, tak ať se na to nedívá. To je úplně jednoduchý, ne? Takže na PlayStation tady máme střílečku. Abych byl moderní, jsem chtěl říct novinář, co to říkám? Co to mě to vůbec napadá? Abych byl moderní, abych to řekl moderně, to je taky blbost. No zkrátka, máme tady kolejnicovou střílečku. To slovo kolejnicová střílečka, nebo hra, jsem poprvé slyšel, když vyšla hra Rambo do videogame na PCčko. Ta taková úplně hnusná hra. Tak v tu chvíli jsem poprvé v životě slyšel výraz kolejnicová střílečka.
Do té doby nikdy. A všichni se tváří, jakože to všichni znají. Stejně jako, že všichni znají význam šmup, úplně příšerný, já ho nesnáším. Jsem taky nikdy neslyšel, než nevím, před pár lety. A tak já asi žiju v nějakém paralelním vesmíru, nebo já nevím, kde se tyhle výrazy nepoužívaly doteď. Teď jsem se teprve připojil sem. No nic, takže co to znamená? Znamená to, že já mám zaměřovač, tím se střelím nepřátele a potom ono to samo někam jde, někam to dojde, tam se to zastaví a tam zase já jenom ovládám ten zaměřovač. To je vlastně úplně ta samá hra, jako byla hra na PlayStation, a to se podíváme, protože tady ji najdu, kterou jsem hrál předtím, jak se to mohlo jmenovat. Myslím, že tam bylo písmeno P, takže tam vůbec nebude v tom názvu. To vždycky jsem si kolikrát všimnul, že někdy jsem si něco zapamatoval, nějaký slovo, nebo chtěl jsem si vzpomenout na nějaký slovo. Jsem si říkal, tam je, to začíná na písmeno třeba P. To vím, ale nevím to slovo. A pak, když jsem si vzpomněl to slovo, tak to P tam vůbec nebylo. To je zajímavé. Takže tady taky to P nebude. Jak se to mohlo jmenovat? Tady je málo her, takže na to přijdu. Nusker Monster, ne. Tohle je teď. Tohle taky není ono. Já myslím, že to bylo něco s policajtama. Polis, něco. Tak už tady není, že jo? Apokalypse. No jo. Takže tady to furt není. Tady to už asi, že by to tady nebylo, že bych to sem nepřidal. To je taky možný. Teď nevím, jestli jsem to sem přidal jako FPS, jako na vlastní oči. A nebo jako střílečka. Tak já jsem to sem asi nepřidal. Tohle, Time Crisis. Jo, to je ono. No, tam je, ale ne na začátku, ne v názvu hry. No. Takže tohle je mnohem lepší střílečka. To je úplně vlastně to samé, akorát v jiném prostředí, ale líp zpracovaný. No a když se podíváme na tohle, tak to je taky na stejný princip, ale je to western. Taky to tady má čas, taky se tam kryju, mám životy, mám náboje a podobně. Ale tohle je horší jednak díky ovládání. U tamtý předchozí hry tam bylo to ovládání udělané dobře. Já jsem si to teda potom přepnul, tam to šlo i na myš, protože v reálu to šlo na tu pistoli, kterou měl člověk místo ovladače. To tady vypadá nejde, takže tady se hrálo jenom na tom gamepadu, na tom D-pad. Na těch šipkách. Ale i v té předchozí hře tam to bylo líp udělané. Navíc to tam mělo autozaměřování, že mi to pomáhalo vlastně, když jsem byl kousek vedle, tak to zaměřilo. Stáhlo to tam ten zaměřovač na ten cíl nejbližší. To tady nedělá, nebo aspoň, no nedělá vůbec. A ještě se to ovládá hůř. To je zajímavé, jak jde udělat jedna věc, stejná věc u dvou her různě. Člověk by si řekl, že prostě posouvám zaměřovač a to je všechno. Jo, na tom nejde nic udělat líp. No ale jde. Takže tam nějakým způsobem je to udělaný líp, že se to líp zaměřuje i, a to nemluvím jenom o tom automatickém zaměřování, i o tom posunu toho kurzoru a tak. Ale zas takový problém to tady nebyl, protože ty nepřátelé mají docela velký kolize, takže i když ho trefím třeba sem, kde nic není, tak on umřel. Takže zas tak strašný to nebylo. Tady jsou dvě špatné věci. První je ten čas, neúprostný čas, který ubíhá i během toho, co ono to samo jde. Takže já tam mám posledních 10 sekund a on si tam chodí pomalinku, rozhlíží se, jo. Nemůžu to nějak ovlivnit, takže tohle. A druhá věc byla, že já tady vlastně mám tady tohle, ty karty představují životy. A když mě trefí, tak mi ubíde ten život, jenže já nepoznám, kdy oni mě trefí. Zkrátka někdy někdo nějak vystřelí na mě a to mě zraní a sebere mi to život. No ale já nevím kdy, takže potom jsem
začal zjišťovat, že aha, tamhle ten mě zabíjí, tak toho asi zabiju dřív. Zkoušel jsem si to zapamatovat, kdo, kdy, kde. No ale zase někdy jsem zkoušel, že stál jsem před tím člověkem, nekryl jsem se, já se můžu vždycky kryt, tam mi to nikdo nic nedělá, můžu vylíst a pak mě všichni zabíjejí a já je taky. No tak jsem stál a on střílel pořád mimo, okolo, nic mi neudělal. No a pak jinde zase ten samej druh toho nepřítele mě klidně trefil. Takže na to jsem nepřišel a asi jsem si měl zapamatovat, v jaký části který člověk, kterýho se mám bát, že po mně vystřelí. V té předchozí hře to bylo udělaný líp, tam byli zkrátka nepřátelé, který vždycky mě ohrožovali, byli třeba červený v nějaký části, tak těch jsem se bál. A šlo to taky vyčíhnout tím způsobem, že oni stříleli v nějakým intervalu. Takže když jsem viděl, že jsem ho netrfil, tak jsem se schoval, počkal jsem, buď jsem slyšel, že vystřelil, nebo jsem počkal a tušil jsem, že teďka vystřelil, to prolítlo a teďka můžu vlíst a zastřelit, to mám zase chvíli. Ale tady, protože oni stříleli, zdálo se mi úplně normálně všichni. Žádný jiný extra zvuk to nedělalo, nepoznal jsem, kdo je vlastně nepřítel, kdy vystřelil ani ten jediný, který je pro mě smrtelný. Takže to bylo pro mě mnohem těžší. Ale mohl jsem se tady párkrát taky připojit. Zdálo se mi, že to připojování je tam udělané tak, jako že s tím počítají, že se ten hráč bude opravdu připojovat, že to nedohraje na jeden zátah. Takže jsem se dostal na konec a tam jsem to teda dohrál. No, ale nebylo to úplně špatný, ale ty nedostatky tam jsou. No. Ten poslední závěrečný souboj byl zajímavý, že tam jsme stáli vlastně já proti tomu nepříteli, to byl jedna postava hlavní v prostředku. A teď jsme tasili zbraň a musel jsem ho dřív zastřelit. A bylo to udělané zajímavě tak, že náhodně se mi zaměřil ten zaměřovač na nějakou stranu, někam na obraz, a nemohl jsem s ním hejbat. Až udeřila 12. hodina, nebo kolikátá, tam byly hodiny, tak jsme měli tasit. No a z té pozice, kde se objevil ten zaměřovač, tak se musel rychle zaměřit na něj a vystřelit. A buď, když jsem se netrefil, nebo jsem to nestihl, tak on mě oddělal. Takže bylo to takový dost zvláštní a těžký, když jsem se tam dostal třeba s posledním kreditem, tak mě hned oddělal, aniž bych věděl, co mám vlastně dělat. Ale nakonec to bylo vlastně fajn, když už člověk věděl, co má dělat. A ten pocit z toho, že vlastně teď udeřil ten čas, ty hodiny odzvonily a já jsem rychle tím zaměřovačem, který se někde objevil, musel rychle zjistit, kam zamířit a odpálit ho. A povedlo se to. A on ještě zpomaleně odlít a upad. Tak to bylo dobrý. No ale ty nevýhody, ten čas a to, co jsem tady zmiňoval, tak to je toto kazíno. Je to škoda. Protože ten čas podle mě je tam úplně zbytečný asi. Zase zbytečný čas. Jako, asi je to možný, no, jako když jsou tam ty nepřátelé, který po mně střílejí a nic mi vlastně nedělají, tak bych tam mohl vlastně stát furt a nesnažit se je rychle zabít, no, ale vadilo by to něčemu? Asi ne. Tak dostáváme se skoro asi do prostředka toho seznamu. A to ke hře Test Drive 2 Duel na Mega Drive. Protože tady není. No, protože tady s pomlčkou. Tohle je zajímavá hra. Hlavně teda nechápu. Na tom YouTube to má asi teďka 150 zhlídnutí. Většinou mají hry tak 30 až 50. A asi 10 lajků to má. Většinou mají tak maximálně 5. Tak nevím, jestli to někdo někde sdílel, nebo co to znamená. No každopádně tato hra mě potěšila. Protože je to přesně to, co jsem čekal. Takhle pěkná palubní deska s animovaným volantem. No, ten volant. Teďka ani nevím, jestli byl animovaný. Ale zkrátka se zobrazeným volantem. To řazení bylo, myslím, animovaný. Aktivníma budíkama, otáčkoměrů a rychlosti.
Což teda jako překrývá polovinu obrazu vlastně, ale tady mi to nevadí, protože dřív jsem ten test drive hrál někde, já si myslím, že na 8 bitu, moc si teda nevěřím, že to tak bylo, ale myslím si, že jo. A tam to takhle vypadalo a když vznikne tahle hra na novější platformu, tak zkrátka a vypadá podobně, tak je to to, co chci. Já chci hrát tu hru, kterou jsem hrál předtím, akorát třeba v lepší grafice. A je to poznat, že je to ta hra. Už takhle, když na to kouknu, tak vidím, že to asi bude test drive. Což dneska zase se neděje, že jo? Zase všechny závodní hry vypadají stejně, protože vypadají stejně, no, tak asi to ani jinak nejde, ale dneska, jak byste chtěli udělat závodní hru, aby vypadala jinak, no. Ale tehdy to šlo, jo? Tehdy tady všechny neměli tu palubní desku tady a budíky, jo? Viděli třeba před sebou autíčko a někde měli napsanou rychlost, nebo to vypadalo všelijak, to bylo daleko rozmanitější. No, takže tohle se mi líbilo, to mě potěšilo, že to vypadá stejně. No a mohl jsem si vybrat různý tratě, jezdit, policajti mě tam pronásledovali, dávali mi pokuty, mohli mě i stavět u silnice. No, soupeřil jsem s tím nepřítelem. Mohl jsem padat ze skály nebo bourat do skály, což bylo docela těžký. Jako tady stačilo jenom se otřít o skálu nebo o tunel, o kraj a hnedka už jsem naboural a ztratil život. Tady jsem musel dávat bacha. No a potom, když jsem si tam navolil ruční řazení, manuální, tak jsem hned oddělal motor. Protože zase z dnešních her, jo, jsem zvyklý, mají všichni omezovače těch otáček, takže to zase nuda, ještě to kazí ten zvuk toho motoru. A tady ne, takže já jsem dal plný plyn, že se rozjedu, vytočil jsem to na maximum a odešel mi motor. Jo. Což mi odešel ještě párkrát, protože jsem, než jsem to vychytal, jsem musel vytočit motor jenom tak jako ne do červeného úplně a pak zařadit a rozjet se. A pak to ještě čekovat během jízdy, abych to nepřetočil. Takže to bylo zajímavé. To mě bavilo. A to, že jsem odělal motor, jsem poznal tak, že ve okínku jsem viděl kouř. A samozřejmě mi to nejelo, vybouch motor a všechno. Takže to je paráda. No a to jsem hodnotil teda jako super. Tam tady máme hru na Lynx, Electrocop. Už jsem se dlouho nenapil. No a tohle to je 3D hra. To je zajímavé, že já jsem se na tom Lynxu vždycky bál a říkal jsem si, mám nic, to, ta hra, nebo nějaký závody, jo, co jsem si vylosoval, že budu hrát, to nebude 3D, na to nemá výkon, to je nesmysl. No, je tam snad každá druhá hra 3D. Takže tohle je zajímavý. Z několika důvodů. Protože tady já vlastně mám 3D hru. Mám před sebou člověka, který ho ovládám. Tady mám zrovna na hlavě nějakou speciální zbraň, která dělá tenhle žlutý laser. A tady mám ještě normální, která dělá červený laser. To je tohle. Myslím, že to nebylo na náboje, ale bylo to na poškození. Si teďka nejsem jistý. Každopádně na poškození to bylo 100%. A že když oni mi to zničili, tak jsem to prostě neměl. A blbý bylo teda, když mi zničili zbraň. Tohle jsem nazbíral cestou, jinak mám normálně jednu zbraň. Tak jsem měl zničenou zbraň a neměl jsem vlastně jak se bránit. Ale i tak to šlo trošku se tady vyhejbat. Bez těch zbraní. Na rozdíl od toho, od té hry, která se jmenovala Ghost Manor, tu první, co jsem tady zmiňoval. Tak tam to bez těch zbraní nešlo. Tady se ještě dalo nějak prokličkovat a sebrat si někde nějakou další zbraní. Pokud teda ale člověk jako já nevěděl, kde ty zbraně jsou a neměl zmapovaný ty levely, tak to taky moc nešlo. No. Ale to už by se dalo aspoň vymakat, zapamatovat si. Tohle je třeba nepřítel, který tady chodí sem tam. A na tom mi vadila právě tahle ta věc s těma nepřátelma. Že já, když takhle se vystřelím, tak je vidět, že mu to nic neudělalo. Protože já jsem někde, já jim třeba tady na té úrovni tady těch šachovnicových vzorů. Takže střílím tady a on je ještě o jeden dál. Takže ho logicky netrefím. To je jasný. Ale takhle on kdyby prošel, tak by mě asi taky netrefil. Ale kdybych já už byl tady na té úrovni,
pod ním, nebo nad ním, záleží, jak se to jmenuje, blíž sem, tak on by taky měl jít dál, protože on je vejš, že jo, chodil by tady a nic mi neudělat. Jenže já, když jsem byl o kousek vedle, tak on do mě boural a zabíjel mě. A to mi vadilo, protože jsem vlastně v jiný úrovni a on mě stejně zabíjí. Bylo by to aspoň spravedlivější, kdybych já ho taky zabil. Jenže i když já jsem střílel na této úrovni, tak jsem mu nic nedělal a on mě stejně ničil, zraňoval. Takže on mě mohl zraňovat, i když já jsem byl o kostičku níž. A já jsem mu mohl zranit jenom, když jsem byl přímo na stejný úrovni jako on. Takže tohle je podle mě ta největší chyba té hry. Že je to takový nespravedlivý a špatně hratelný díky tomu. Ale jinak já mohl chodit normálně dopředu a zpátky a do stran, takže je to jako plně 3D, dá se říct. Procházet těma dveřma a tak. A je zajímavý zpracovaný i to, že když já vlastně, když ten nepřítel by chodil tady po těch kostkách, co jsou tady úplně nahoře, tak nebude takhle plně barevný, ale bude takový jako průhledný. Jako čím byli blíž, tak tím se zprůhledňovali víc a víc. Takže i takovýhle efekty tady byly. Takže když já jsem viděl, že někdo tady úplně blízko chodí, blízko ke kameře, tak tam byl jenom takový průhledný obrys. Takže zajímavě propracovaný. A další věc, která tam bylo odvírání dveří, kde jsem musel hacknout ten systém, což bylo zajímavé. Tam jsem se nalogoval do počítače a tam byly normálně složky nějakých programů a tak. A byly tam i hry. A byly tam 3 hry a ty jsem si mohl normálně spustit a hrát hry v téhle hře. A nebyly úplně špatně ovladatelné. Byly sice úplně jednoduchá grafika a tak, ale docela hratelný, takže zajímavý, takže máte vlastně 4 hry v jednom. No a tam, když jsem chtěl otevřít ty dveře, které byly zamčené, tak jsem je musel vlastně hacknout. A hackování probíhalo v tom, že jsem tam, nebo jsem tam mohl zadat už známý kód, jenže kód jsem neznal. Takže jsem to dal hacknout a ono to tam vlastně generovalo čísla, asi 4 místní, myslím, a zkoušelo to kombinace. Až to došlo na tu kombinaci, která byla správná, tak se tam napsala a mohl jsem ji použít a tím se otevřely ty dveře. Ale tady, jak je vidět nahoře, tak tady mi ubíhal čas, který mám na celý dohrání té hry. No jenže to hackování právě trvá nějaký čas. Takže si myslím, že i kdybych věděl, jak projít celou tou hrou, tak kdybych to dělal s tím hackováním, tak to nestihnu. Ale právě proto, že potom mi to vlastně řekne ten kód, který, ještě jsem to zkoušel potom znova, který je ale vždycky stejný. Takže stačí, když to hacknu jednou, ono mi to řekne ten kód, já si ho třeba zapíšu nebo zapamatuju. A potom, když to hraju znova, tak už to nemusím hackovat, ale jenom tam zadám ten kód a je to okamžitě otevřený a tím pádem ušetřím čas a jdu dál. Takže tohle mi na tom přišlo zajímavé, že vlastně to kombinuje ten reálný svět s tou hrou a že já, když si tam vohekuju všechny ty dveře v té hře, zapíšu si to, tak potom to projdu bez toho hackování krásně. A to se mi na tom líbilo. Takže rozhodně zajímavá hra. Dal jsem tomu průměrný hodnocení. A zůstal jsem u Lynxu. A šel na toto. To tady mám dvakrát, protože v jedné verzi se hraje Missile Command a v druhý Super Asteroids. Je to jedna hra, která obsahuje 2. Asi doleju. Tentokrát u mikrofonu. Abyste z toho taky něco měli. Takže 2 hry v jedno. Zase na Links. Tohle je Missile Command. Vůbec jsem tomu nevěřil. Čekal jsem, že to bude odfláklá konverze. Známe, jak to je, že jo. A tady potřebovalo hry na svoji konzoli, tak řekli, to někdo předělá, aspoň tak jsem si to představoval. A bylo jim úplně jedno jak. Ale ku podivu, tohle předělával někdo, kdo chtěl, aby to vypadalo dobře. A nebo na to někdo dohlížel. Takže tohle je, řekl bych, i lepší verze než ta originální na automaty. Už tady je vidět, jak je to krásně stínovaný, efektní ty výbuchy. Samozřejmě asi to nemusím vysvětlovat, každý tuhle tu hru zná. Že? Tady ze zhora lítají
rakety míří na vaše město. Tohle jsou jedna střílna, druhá, třetí. A tady to uprostřed nebo mezi, to jsou města. Z tohohle já střílím protistřely, zničím ty rakety. A když je nezničím, tak ta raketa doletí a zničí mi buď město, anebo střílnu. Když mi zničí všechny města, je konec hry. Když mi zničí střílnu, tak já můžu střílet jenom z těch zbylejch. A když mi zničí všechny střílny, tak nemůžu střílet z ničeho, ale když to přežiju do dalšího levelu, tak mám zase nový střílny. Mě stále ne, ty dostanu jenom, když mám nějaký bonus. Asi když se dostanu daleko do nějakého dalšího levelu nebo světa. Trik je v tom, že ty rakety letějí nějakou rychlostí a směrem a ty moje střely taky letějí nějakou rychlostí a směrem, takže já nemůžu střílet tam, kde to zrovna je, ale musím předvídat, kam to asi doletí a kam doletí ta moje střela a že se tam setkají a já to trefím zrovna. Kdybych střílel zrovna tam, kde to zrovna je, tak to nikdy netrefím, protože než tam ta moje střela doletí, tak ta raketa bude už dávno někde jinde. No takže za prvý to má sice hrubší grafiku, menší rozlišení, ale je to propracovaný, vystínovaný, efektní, vypadá to pěkně, mnohem líp tyhle rakety taky, že to není jednobarevná čára, ale prostě je to pěkný. Ale to není všechno, protože já když, teďka nevím, jestli když jsem se dostal do dalšího levelu, anebo když jsem udělal několik těch kol, myslím, že když jsem udělal několik kol, tak se objevil e-shop, nebo shop, e-shop asi ne. Objevil se shop a tam jsem si mohl kupovat další zbraně a speciální ještě věci. Jako třeba Armageddon, že všechno vybouchne, hodí to vlnu přes celý obraz, nebo pořád větší výbuchy, rychlejší střely, nebo ohňostroj takový, že to se tam rozprskne a všechno, co tam vybouchne. No prostě efektní demolice, perfektní. A na tu nejdražší věc to byla nějaká experimentální zbraň, na to jsem bohužel nedokázal ušetřit, ta byla moc drahá, to by mě taky zajímalo, co to je. A hlavně máte toho omezený počet a když si použijete třeba to vylepšení na větší výbuchy, tak to je sice super, ale ono vám to potom do dalšího, myslím, že levelu. Teďka nevím. Ne, do dalšího levelu ne. Do dalšího kola. To má několik levelů, pak je ten shop a pak už to zase nemáte. Takže vy to máte vždycky jenom na tu sadu těch levelů. To vylepšení těch zbraní. A nebo ty Armagedony a tak to máte na počet, kolik si jich koupíte. Takže tohle považuji za kupodivu nejlepší Missile Command verzi, jakou jsem kdy hrál. A já vždycky považuji za nejlepší tu arkádovou na hracích automatech. Kterou jsem teda moc nehrál, ale rozhodně si dovolím tvrdit, ačkoliv možná se pletu, ale asi těžko to bych si pamatoval, že tohle má lepší grafiku než to na automatech, i když menší rozlišení. Takže za mě tohle to rozhodně doporučuji. Pokud se vám Missile Command líbí, mě to teda nějak nebralo, ale tohle je dobrý, tak tohle musíte hrát. No a ta druhá hra, to je Asteroids. Super Asteroids asi, že jo? No. Tak to jsou asteroidy, zase tohle už je podle mě horší, to bych si nedovolil říct, která verze, jestli na těch automatech nebo tady je lepší, protože na automatech, pokud vím, je to vektorová hra, ta je trošku specifická, černobílá, ale tam to má zase jiný výhody, ale já nemůžu říct, že by mě to bavilo. Mě tady ty úplný klasiky nějak extra neberou. Na těch automatech, jako jsou třeba Space Invaders a podobně. Takže a Asteroidy nebo Missile Command taky. To mě bavil víc tenhle. Takže tady nevím, jako taky je to propracovanější tahle ta verze. Je to ale takový hrozně velký celý, takže tady nemáte moc místa. Je to krásně plynulý, stejně jako ta druhá hra. Ale už je to taková normální hra. Už bych neřekl, že je to extra super perfektní. Takže tady normální asteroidy, no prostě. Jsou tam nějaký power-upy, to je sice super, ale je tam jedna velká nevýhoda, na co jsem si vzpomněl teďka. Že ty power-upy jdou se střelit. Takže vy tam střílíte jako blázen, potřebujete rozstřílet všechny ty šutry, které se furt zmenšují, nebo rozdělují na dva menší a tak dál. No a potom
se tam objeví někde náhodou nějaký pavráb. A vy už nezastavíte ty střely, které jste vystřelili, a oni třeba mířejí na ten pavráb. A okamžitě stačí jedna střela do pavrápu a oni ho zničí. Takže já jsem tam ani nějaký pavrapy nevyzkoušel, i když jsem chtěl. Ale to se prostě nedá střílet nějak opatrně, aby kdyby náhodou se tam objevil pavráb, aby ho nesestřelil. To se nedá. Takže tohle už je taková normální hra. Normální, zkrátka. Ale ta první, ten Missile Command, ta je úplně super. No tak, takže tomu jsem dal hodnocení super celkově, protože je to jedna hra, která obsahuje dvě. Ale teďka máme Strider 2, na hrací automaty. Nová hra, skoro z roku 2000. Nová, protože je 3D. A jak jsem později si vlastně uvědomil, tak je to asi jedna z mála, a to říkám jenom pro jistotu. Jinak bych řekl, že je to první hra, která podle mě je neutrpěla tím, že ji předělali z 2D do 3D. Já teda nejsem žádný expert na Stridera, tu 2D kreslenou plošinovku. Nikdy jsem to pořádně nehrál, zase jsem to maximálně vyzkoušel a to bylo všechno. Takže si to nějak extra nepamatuju. Jenom vím, že je to plošinovka a tak. Ale většinou teda, když přišla ta doba a všechno, hlavně s PlayStation 1, a předělávalo se všechno úplně do 3D, tak to většinou dopadlo úplně strašně. Hlavně, aby to bylo 3D. Jo. Bylo to vošklivější a nedalo se to hrát, protože hlavně, aby to bylo 3D a že to nebude hrát, to nikoho nezajímalo. Tak tohle podle mě nemá tenhle ten neduch. A je to úplně v pohodě. Akorát, že to nemá dokonalou emulaci, takže nevím, co byly chyby emulace a co ne. Protože tam byly často různý polobosové. A já jsem jako jediná taktika, která na ně platila, nebo jako na ně platila asi víc, ale stačila na ně. Jediná taktika, že jsem skočil do nich a sekal jsem. A oni, protože měli třeba sekeru a takhle mlátili, tak mlátili tou sekerou před sebe, ale já jsem byl v něm, takže mě netrefili a nemohli mě nijak zranit a já jsem se tam v pohodě usekal. A bylo po nich. Tak to nevím, jestli tak má být nebo nemá, ale spíš bych řekl, že nemá. Takže bych to spíš přičítal té špatné emulaci. No ale jinak, jak říkám, v pohodě. A ještě zajímavé věci se tam děly, že tam je propracovaná práce s prostředím, že normálně máte třeba plošinovku, jdete rovně, pojedete trošku do kopce, pojedete rovně a tady jdete rovně. A pak najednou takhle tam máte ulomenou silnici, že po který se ani nedá skoro vylíst. Ale on umí líst i po zdech a po stropě, takže to jde. A podobné věci. Takže to se mi na tom líbí, že je to něco pořádného, nového. Že se tam ničeho nebáli. Potom se mi tam extra líbilo. A škoda, že to nebylo dotažené nějak. Nebo možná bylo, ale já jsem se nedostal nakonec. Nebylo dotažený do konce, protože tam byla vlastně vesmírná stanice nebo vzdušná nějaká stanice. Já jsem po ní běžel. To se mi líbilo nejvíc. A čekal jsem, že jí odbouchnu a ona vybouchne, což se taky stalo. A to bylo, ten level se mi líbil nejvíc. Tak jsem běžel po té letoucí základně. Všechno jsem tam vymlátil, no a potom jsem šel nějak dovnitř, všechno jsem tam vymlátil a potom ona vlastně vybouchla, padala a mezi tím jsem bojoval s nějakým bosem. Jenže to padání té základny celý nebylo vůbec efektní, jenom takhle vzadu, jako v pozadí bylo vidět, že tam takhle pomalu padá a hoří. No a to bylo celý, já jsem čekal nějaký atomový výbuch. No ale pak jsem šel dál, že jo, do nějakého vesmíru, no a tam zase byla obrácená gravitace, jsem chodil po stropě, skákal jsem, úplně mi to obrátilo oči, jo. Pak tam bylo ještě stav bez tíže, no, úplně všechno tam bylo prostě. No a když už jsem konečně, já jsem se pořád připojoval, protože samozřejmě jsem se dostal jenom do druhého levelu nebo kam, bez připojení. No a když už jsem byl před tím finálním bosem, tak se mi to seklo a už s tím nešlo nic dělat. No bylo škoda, no. Jsem to chtěl vidět do konce. Ale kdyby mě napadlo, já jsem si tam na začátku mohl vybrat, jestli začnu v prvním, druhém nebo třetím levelu, kdyby mě napadlo, že to tam bylo. Takže kdybych začal od toho třetího, tak možná bych to ještě znova mohl dotáhnout
do toho konce a tentokrát to dohrát. No, jenže jsem si myslel, že bych musel hrát úplně od začátku a se mi zase úplně nechtělo. Takže jsem to nedohrál, tam by mohly být nějaké efektní věci zase. No. A to mě docela zajímalo, takže za mě dobrý. Ale dal jsem tomu průměr, protože nevím, co byly ty chyby toho, ty emulace a co. A navíc, já jsem právě přemýšlel, jestli tomu dát super hodnocení. Ale nakonec jsem se rozhodl, zeptal jsem se sám sebe. Chci tuhle tu hru hrát, jakože, když si řekl, co si asi tak zahraju. Jo, zahraju si Strider 2. Ne. Tak takovýhle pocit nemám. Tak proto jsem mi nedal super hodnocení, ale špatná hra to určitě není. Takže dál tady máme něco z NESu. Afterburner 2. Na NES. Kde máme NES? Tady. Porovnání s hracíma automatama. Trošku lepší grafika. Uznávám. A to se ale taky dočkáme tohohle. No. Tak tady na to se taky napiju. Protože tady budu srovnávat s nějakou hrou. Myslím, že taky nanesu. Nevím, jak se jmenuje. A to asi ani nezjistím, to bych se musel podívat na YouTube, na seznam videí. Tohleto. Afterburner. To je taky jméno Burner. Výslovnost se radši pokoušet nebudu. To zná si každý, že jo? Bylo to i ve filmu Terminator 2. Tam byl teda první díl, myslím. Takže to je o tom, že tady mám, ovládám tohleto letadlo. A střílím před sebe a můžu házet i rakety. A můžu hodit ne loping, ale loping je takhle, že jo? A můžu hodit tohleto, tu vejvrtku kolem dokola. Což je ten největší problém, asi jeden z největších problémů téhle hry, mimochodem. No a cílem je přežít, ku podivu. Cílem není dostat se co nejdál, nebo se střelit nejvíc, nebo dostat se co nejdál, jo, ale ne se střelit všechny. Já jsem se nejdřív snažil normálně se střelovat nepřátele. Tyhle ty přede mnou zelený, ty letějí dopředu, ale můžu se střelit, nebo když na ně zajedu zaměřovačem, tak ono je to vlastně zaměří a můžu vystřelit rakety, které je sejmu. Potom oni lítají vlastně proti mně a to můžu dělat to samý a občas vystřelej naváděcí raketu a ty já musím uhnout. Jenže, tak jsem se snažil to takhle normálně hrát, se střelovat je. No, umřel jsem. A funguje to ještě tak, že já vlastně se střelím několik těchto letek, pak je nějaký mezipřistání. Teďka nevím, jestli se... Jo, myslím, že... Ne, myslím, že normálně letím. Teďka nad vodou třeba tady konkrétně. A potom letím nad jiným prostředím a potom je teprve nějaký to mezipřistání. To první nebylo vlastně mezipřistání, to bylo, že ve vzduchu jsem natankoval, přivečelo normálně druhé letadlo, vysunulo tu hadici, já jsem se do ní napích. Automaticky to byla cutscéna. Natankoval jsem a letěl jsem se dál v dalším prostředí. No a pak jsem proletěl zase další dvě, myslím, prostředí, nebo tři, nebo kolik se jich prolítává. A potom jsem čekal, že bude zase to samý, že jo, zase cutscéna furt dokola. Ale ku podivu ne. Tam bylo zase, že já jsem na nějaký poušti nebo kde přistál na zem. Tam byl nákladák a všechno natankovali, odjeli a zase jsem vzlítnul. To mě překvapilo, že je to jiný. No a zase jsem tady bojoval s těmahle vzdušnýma silama. Jenže jsem potom zjistil, že je mnohem jednodušší vůbec nestřílet. Ve hře, což je střílečka, vůbec nestřílet. Zajímavý. No, je to divný a právě stalo se mi to i v podobné hře, kterou jsem hrál předtím a ta byla ještě jednodušší. Tam taky vůbec nešlo o to, abych něco sestřelil, ale abych jenom přežil. Takže já jsem zjistil, že když jsem třeba úplně nahoře nebo úplně dole jsem zkoušel, tak ty letky, které po mně vůbec nestřílejí, vůbec nemusím řešit a jenom čekám. A nic nedělám. No a potom
když po mně vystřelí raketu, tak rychle musím uhnout na jednu stranu, ona proletí. A když vystřelí třeba dvě, tak musím na jednu, ona proletí, na druhou, ona proletí. A takhle se jenom vyhejbat a vůbec nemusím střílet a úplně to stačí. Což je teda dost zvláštní. A tím jsem se dostal nejdál. Protože nemusel jsem tam lítat po celém obraze, protože když tam takhle člověk lítá a pak najednou někdo někde vystřelí raketu a já letím zrovna proti ní, tak už to těžko otočím. A v tom mi právě to komplikovalo nejvíc právě to rolování tím letadlem. Že to se házelo totiž tak, že já když letím na jednu stranu a pak hned na druhou, nějak takhle udělám sem tam, tak on začne hodí to rolování a během toho se to nedá ovládat. A když na mě letí v tom chvíli raketa, chci třeba uhnout sem a uhnout tam, no a ono to začne rolovat a já to nemůžu ovládat a ta raketa do mě zrovna letí, tak je po mně a nemůžu nic dělat. Takže to mi tam vadilo. No a potom, když jsem se dostal dál, tak tam byla ještě jedna věc a protože já už jsem si myslel, že se ty prostředí začínají opakovat furt dokola a jenom to je těžší, že kromě těch letadel ještě za mnou začala takhle ze zadu vlastně takhle dopředu začala ke mně letět taková raketa velká, kterou jsem vlastně nemohl sestřelit, protože já střílím dopředu a ona byla za mnou. A pořád se přibližovala, přilítla ke mně a zabila mě. Tak jsem potom zjistil, že ji můžu nějakým způsobem uhnout, když se hodně snažím. No ale úplně ke konci toho videa jsem ještě objevil další věc, že ta raketa má ještě jednu, nebo letadlo má ještě jednu schopnost, a to zapnout trysky pořádně a zrychlit vlastně. A to má dvě výhody. Za prvý tam dál té raketě vlastně uletím a vůbec se jí nemusím vyhýbat. A za druhý, že já vlastně tím, jak zrychlím, tak je rychlejš proletějí ty letadla a já ten level, aspoň mi to tak přišlo, dokončím rychlejš. Takže jsem začal používat ty trysky. No ale stejně jsem se o moc dál nedostal, jako jo, těm nějakým raketám jsem ulítnul, ale stejně to potom dostalo a začalo mě tam opravdu vytáčet to, že to letadlo začíná dělat ty vejvrtky, když nechci. A tím mě to vlastně obere o to ovládání a sejmou mě tou raketou. Což se mi předtím docela nedělo, no ale potom najednou se mi to začalo dít, no. Když je to udělané prostě na to, že dáte doleva doprava a hodí to rolování, tak to je potom problém. Kdyby to bylo na tlačítko, tak zkrátka to tlačítko nepoužívám a mám klid. Ale tady to nebylo na tlačítko. No takže tam jsem vlastně skončil a pak jsem o tom začal něco říkat a začalo běžet demo. Já jsem si právě myslel, že už budu jenom opakovat ty levely, protože tam byl vlastně ten samý level, jenom měl trošku jiný odstín. Jsem říkal, no tady už nic nového nebude. Ale pak tam začalo běžet demo a ukazovalo to, jak se to má hrát, kde mi to vlastně ukázalo ty trysky. A tam byly úplně jiný levely a zajímavý. A tak to mě překvapilo podruhý. Že poprvé mě překvapilo, že druhá cutscéna není ta samá jako ta první. A podruhý mě překvapilo, že jsou tam takový úplně odlišný levely. Takže určitě ta hra měla dál ještě co nabídnout, ale samotná ta hratelnost byla tak zjednodušená, až jsem vlastně vůbec nemusel střílet, že to bylo škoda. No. Nakonec se to zúžilo jenom na to, letím, až někdo vystřelí raketu proti mě, tak rychle uhnu na stranu a jestli vystřelil i druhou, tak uhnu i na druhou stranu. A jestli vystřelil, pak tam byly třeba čtyři za sebou, tak pořád jsem tam a nesmělo to hodit to rolování. Jakmile to hodilo, tak byl konec. Takže tomu jsem dal průměr, protože když zkrátka ve střílečce nepotřebujete střílet, tak je to divný. No a potom tady máme PC Engine a Falcon. To je, já bych řekl, simulátor, ale já nevím, jak ty simulátory rozlišovat. Asi nějak, prostě bych řekl, že je to simulátor hotovo. Když tam má člověk skóre a realitě to asi nějak extra neodpovídá. Když zase dneska, já musím furt rejpat do té dnešní doby a novinářů a všeho. Nevím, proč si to nemůžu odpustit. Ale když si to odpouštějí všichni, tak já aspoň si můžu říkat svoje názory, že jo. Že když dneska dokážou říkat o Gran Turismu, že to není simulátor,
tak já můžu říkat o tomhle, že to simulátor je. Protože na začátku si vybavuju to letadlo. A tam, abych věděl, proč si co a jak vybavuju, tak musím vědět, co to letadlo je vůbec. Jaký jsou ty zbraně, co jsou rakety, k čemu jsou ty rakety, země, nebo vzduch a podobně. A když to nevím, tak si tam naflákám něco jako já a pak se divím, že nemůžu zaměřit cíl na zemi, že jo. Protože tam není to vysvětlení, jako vem si tohle, aby si zastřelil tamto, nebo to měl už nastavený. Tam si můžu dát na to, navěsit na to letadlo, co chci. A ty zbraně jsou opravdu popsané jednoduše nějakýma těma kódama, který ten člověk, který se o to zajímá, to zná. Ale hráč normální, který se o to nezajímá, tak vůbec neví. To vidí jenom podle obrázku. Aha, tohle bude asi raketa, aha, tohle bude asi bomba. A to je asi tak všechno. Jo. Takže jsem si tam něco rozvěsil, no a potom jste vysazený, nebo odstartujete to vlastně automaticky ze země a už jste ve vzduchu a tam to teprve začnete ovládat. Má to samozřejmě jednoduchou grafiku a máte nějakou misi, co máte udělat. A tady jsem viděl někde, ale tady bylo skoro, jak to, že ho tady teďka nevidím. Nebo ho tady vidím někde, ale jenom ho nevidím, nevím. Každopádně, tady myslím, tohle byla vejška. Původně jsem myslel, že tohle je vejška, tohle ani nevím, co je. Tady jsem si mohl něco přepínat, netuším, co to je, ale myslím, že jsem na něco přišel. Jo, to byla nějaká ta rychlost. Ale taky nevím, to mně to připadalo, že když si to tady zrychlím, tak... No, to bylo vlastně nějaký blbosti. A mně přišlo, že... Já jsem to v tom videu říkal, tak radši tady nebudu přemýšlet nad tím, co jsem říkal a pak bych zjistil, že si teď myslím, že jsem říkal něco úplně jiného. No zkrátka tady jsou další, že ECM, vůbec nevím, co je, palivo, tohle bude poškození, což zase ukazuje, jak tohle v reálném simulátoru mít nebudete, jo? Ale stejně říkám, že je to simulátor. No potom tady je log, to buď já, že jsem někoho zaměřil, nebo někdo zaměřil mě spíš, to myslím, mi tam blikalo. LNH, tak to vůbec netuším, THR, to mi připadá jako trust, jako plyn, nevím, jakože přidám trysky nebo něco, ale to asi nebude ono. SAM, to nevím, možná nějaký pozemní děla, že mě zaměřili, a taky už vůbec nevím. Flare, to jsou asi falešní cíle, které můžu vypustit možná, vůbec netuším, ale jak. A tady, co jsem měl, myslím, zvolený za zbraně, M61 asi, nějaký rakety. No tak to je asi tak všechno, co jsem z toho vytušil. A tohle, že by to byla rychlost, když to nebyla vejška, to byla možná rychlost, myslím, že tohleto. To jsem se naučil zvyšovat a snižovat. No ale na téhle jednoduché grafice bylo to trošku cukatý, ale ne zase úplně strašně. Takže celkem hratelný. Já jsem měl spíš problém s tím, že to, na co tady koukám vlastně, je jenom takový orientační a víc jsem musel koukat na tu vejšku, protože já podle tohohle vůbec nepoznám, jak jsem vysoko, jestli už mířím do země nebo ne. No a samozřejmě pro mě takováhle hra není, protože já se o to nezajímám. Ale zase na druhou stranu, ten, kdo se o to zajímal, asi by byl nadšený. Ale hlavně, co já jsem na tom nepochopil, byla první mise. Protože první mise, to tam říkalo nějaké věci, že mám někoho sestřelit dřív, než odjistí nukleární zbraně, nebo jestli je odpálí, nebo něco takového. No a já jsem se objevil, vlastně jsem zlídnul, objevil jsem se ve vzduchu a tady letěly dvě nebo tři letadla vedle mě hned, přede mnou. No a tak já jsem nejdřív prolít, jsem myslel, že jsou to kámoši, že jo, když začínám, tak jsou se mnou, tak jsem prolít dál. Něco jsem tam řešil, no a pak se mi ukázalo, že mise failed, že jsem to nedal. Tak jsem to jel znova. A říkal jsem si, no tak nebudou to oni náhodou, ty přede mnou. Tak jsem, nejdřív jsem se pokoušel je zaměřit raketama, a pak jsem si říkal, že jak blízko zkusím kulomet. Tak jsem sejmul kulometem. To je právě ten výbuch z toho, myslím.
A oni chcípli a hned mi to napsalo, hurá, jsi dobrý, dokázal jsi to. Takže jako, co tam mělo být, jako první mise, jenom o tom, že zatočím o 5 cm doprava a zapnu kulomet a za 5 sekund je hotovo. Divný, no. O každopádně tu další misi už jsem nezvládl, takže aspoň něco. No, takže takový arkádový simulátor pro mě, no. Podle mě. Pro mě ne, ale podle mě. Ale líbí se mi na tom, že i v těch dobách, a tohle ještě výkonná věc, že jo, to je NES, ne, to je PC Engine, no tak to je super výkonná věc na takovýhle věci, to už je hratelný. Ale dřív třeba na Amize 500, myslím, možná i na horších věcech, míň výkonných, byly taky simulátory, a ještě jako simulátorovější. Že to ty lidi na to dokázali udělat vůbec. To mě úplně hlava nebere, že to je vůbec možný. A hlavně dokážu si představit to nadšení toho člověka, který měl takovýhle tehdy dobrý počítač, ale samozřejmě na tohle to neměl vůbec žádný výkon. Grafika nula, tamhle viděl nějaký pixely. A to říkám ještě, tohle je ještě mnohem lepší, než viděl předtím. Takže to někdo vyrobil. To musel být opravdu nadšenec. A že to tomu člověku opravdu, že ho to potěšilo a přineslo mu to tu zábavu. To na tom obdivuju. Protože se na to mohli vykašlat a udělat Tetris, že jo, třeba plynulej. A ne, přesto udělali takhle složitou věc. Takže to byl Falcon. Já jsem tomu dal teda průměrný hodnocení, protože odpad to rozhodně není. Ale pro mě to není, takže já v tom tu super hodnotu, kterou nevím, jestli to má, nenajdu nikdy asi. To není chyba té hry, ale. Takže další máme Crazy Climber. Climber na NES. Jo. No a to máme lesce, který leze na barák. To jsem chtěl říct, že tam je okna, ale on je vlastně nemé. To byla taky nějaká hra, která kde mil okna. Co to vlastně to bylo na arkádách něco? Myslím. Ani nevím už. No tak tady lezu na baráku nahoru. A to je všechno, co vím. Protože já jsem nikam nevylez. A to z jednoduchého důvodu, protože se to nedá ovládat. Tam je problém v tom, že já jsem si to potom hledal, nějaký návod, jak se to ovládá, protože jsem tušil, že na arkádových automatech se to ovládá dvouma joystickama, že se nějak leze jako jedním, druhým a takhle. Nebo jsem si to aspoň myslel, nevím, jestli to. Myslím, že je to pravda. No a tady, na tom NESu, se to taky ovládá, ale myslím, že se tam psalo, že musím zapojit dva ovladače, jo, jasně. Musím mít dva ovladače. A na každém ovladači to ovládat jednou rukou. Protože jedním ovladačem ovládám levou ruku a levou nohu a na druhém pravou ruku a pravou nohu. A já ty ruce můžu dát nahoru nebo do strany a tím pádem chodit do strany a nemůžu dát vlastně, když mám takhle dvě ruce a chci jít doleva nebo doprava jednou rukou a druhou taky, tak musím vždycky prostě jednou a potom druhou. Jednou a potom druhou. No, nemůžu jít jednou, že jo, to by se roztrh. No a já samozřejmě žádný ovladače nemám, já tady mám klávesnici a na tom se to zkrátka nedá. Takže jsem tam chvíli zkoušel líst, občas mi někdo hodil květináč na hlavu. A to bylo asi tak všechno. No. Takže jsem to ukončil a použil jsem náhradní hru. Ale nedal jsem tomu hodnocení, protože jsem to vlastně na tom není co hodnotit, když to nemůžu ovládat. Takže náhradní hra byla toto. Todd's Adventure in Slime World na Linuxu. A na to se musím napít, protože vám ukážu něco, na co se taky budete muset napít. Tohle je plošinovka v nějakém slizkém světě. Já jsem ten modrý člověk, střílím nějakou vodu a můžu sestřelit i nepřátele, kterých jsou tam různý druhy, některý jsou
Oni se rozprsknou na nějakou kyselinu, tam je může cáknout do ksichtu, pak mám chvíli na ksichtě a měním barvu, jak mě to žere. A ve vodě se můžu zase umejit, že se vlastně umeju a jsem zase takhle krásně modrý. A když mě to úplně sežere, tak umřu. Ale ono mě to žere vždycky chvíli a potom už to přestane žrát. Takže tam můžu chodit jenom tak napůl nažranej. Zajímavý na téhle hře je to, že vlastně celý ten obraz je animovaný. Tady ty všechny ty podlahy a stropy a všechno, to se všechno tak jako hejbe, slimácky. Což je zase na druhou stranu zajímavý, protože na tom Linksu já bych čekal, že to slabá konzole, nic to nezvládne, ale jsou hry, které ukazují, že to docela zvládne věci. Takže v tomhle ohledu je to zajímavé. A potom tam byl třeba takový bliopád, jsem tomu říkal. Takový slizy tam tekly. A to není, že máte sprite, obrázek, který se posunuje. A to byl obrázek, který se animuje, roztahuje se a teče. Takže a to už stojí nějaký výkon tohleto, než jenom posunovat obrázek bez deformace. No dobře, takže tohle je zajímavý, já tam mohl jít po zdech a takový, některý nepřátelé se jenom padali dolů, jiní se rozprskli na červený kapky, který rovnou zabíjejí. Mám tam nekonečno životů, jsou tam checkpointy, takže vždycky, když mě zabili, tak od toho checkpointu jsem šel. Všechno v pohodě, takže potom jsem zjistil, že je to vlastně hra, kde se nemusím bát umřít. A ještě dobrá věc je tam ta, že když někde někoho zabijou, a potom 10krát umřu a pak se tam vrátím z druhého konce mapy, tak on tam není. On je umřenej. On je mrtvej. Takže tohle z toho dělá zajímavou hru, která není to oprus. Že byste někde někoho vystříleli a on tam za chvíli zase byl a zase znova a furt dokola. Ne. Opravdu se snažíte jenom o něco a když to něco vyřešíte, vymlátíte, tak už je to vyřešený, vymlácený. Takže v tomhle ohledu dobrý. Tam jsem si mohl vybrat asi 4 světy nebo 5 nebo kolik. Každý se jmenoval jinak a pak jsem zjistil, že byl o něčem trošku jiným. První svět jsem došel do konce, byl docela velký. A druhý svět jsem dokonce nedošel. Já už jsem potom neměl čas ku podivu, protože jsem, nevím co, něco jsem, někam jsem musel asi. Takže jsem to musel ukončit, i když jsem to hrál docela dlouho. Ale chtěl jsem se ještě v tom druhém světě aspoň dostat na konec. A to se mi nepodařilo. Já jsem tam došel do nějaký slepý chodby a nezjistil jsem, kudy dál. Ale ještě bych to tam procházel a zjišťoval a určitě bych na to přišel. Tak jsem si potom ještě našel, potom, co jsem to odehrál, mapu, jak to tam, kde jsem vlastně byl. A našel jsem, ku podivu. Tady to byl ten level easy, který jsem dohrál. To vypadalo takhle. To je zajímavý. Si doleju mezi tím. No. Takže takhle vypadal ten level. Tady jsem někde asi začal, takhle jsem to nějak procházel. Tady jsem padal takhle dlouho dolů. Jo. To si teda nepamatuju. Mohl jsem tam dojít i tudy spodem. Jo, mohl, takže já jsem asi došel tudy spodem, protože takový dlouhý pád si nepamatuju. Ale kdo ví. No to bych si určitě pamatoval. No. Záleží teda, jeden čtvereček asi nebude jedna obrazovka, to je blbost. Takže je možný, že jsem tudy spadl, protože to bude nějaký větší, asi 3 obrazovky. To by bylo ještě možný. Ale stejně mi to přijde. No to je jedno. Takže takhle, tady jsem to prošel a tady nahoru jsem je exit. Jo. Tady jsem vyskočil pryč. To dobrý. No ale potom jsem se teda díval tady na ten druhý level, který jsem začal. Kde, kam jsem vlastně došel a já už jsem si myslel, že tam bude konec, protože jsem to hrál opravdu dlouho a už se jinam jít nedalo. No,
No a potom jsem zjistil, že já tady to si pamatuju, tady byly takové ty kostičky, které jsem přeskakoval. Ale mně se to stejně nějak nezdá. Jsem si myslel, že vím, a teďka už se mi to nezdá. No, ale nevím. Protože já jsem tady chodil. Tohle jsem chodil. Sem tam to vím. Tady. Tady to si pamatuju. Tady, jak byly ty samostatné kostičky. Takhle. Jsem nějak přeskákal, jsem sem vůbec nešel nahoru. Pak jsem pokračoval dál. Tady to už nevím. A podle mě jsem skončil někde tady ve slepý chodbě. A jestli mi někdo chce říct, že jsem celý ten druhý level došel jenom sem, protože tohle to si rozhodně nepamatuju. A to bych musel vylézt nahoru, teda později. Což jsem taky rozhodně nedělal. A jinudy se tam dostat nedá, takže já jsem musel skončit rozhodně tady. A dál jsem se nedostal. Tady jsou nějaký zdi, to nevím, co znamená. Tady máme vysvětlivky, a tady asi zeď nebude. To jsou asi nějaký kódy jenom. Takže já jsem za celý ten let's play druhýho levelu došel sem maximálně, bych řekl. Maximálně sem. Tady, abych se dostal nahoru, tak bych musel líst později. Nebo padat dolů, ale tam odsaď jsem nemohl přijít. To jsem rozhodně nešel. Ale že by ty místnosti byly takhle velký, to je nesmysl, ty místnosti budou takhle nějak. No. A já jsem si myslel, že už jsem na konci někde. A já byl teprve tady. A to jsem teprve tady. A ještě mi chybí jednou tolik, dvakrát tolik, třikrát tolik, co jsem to prošel teprve. Tak to mě teda překvapilo. To jsem nečekal teda. Nějak jsem to asi procházel pomalu, nebo já nevím. Přišel ten level mnohem delší, teda ten první. No, takže tohle je druhý level. Šílenost, teda. Opravdu, že jo. No a když se podíváme ještě na třetí level. To je akce. A v každém jsem čet, že... Počkej, já se tady ještě podívám. Že v každém level jsem... Levelu... No to tady není, to bylo někde jinde. V každém levelu se dělá něco jiného. Někde se hledá exit, někde se nějak objevují znova ty příšery, myslím, že tam psali, tak to by mě zrovna nebavilo. No, takže tohle máme třetí. Tady to by bylo taky zajímavý přeskakování. Tady ty dlouhé chodby, rovný, tady široký pád dolů. Že si tohle to někdo kreslil. Tady zrovna jsou různý červený a modrý zdi. To bude určitě nějaký červený, budou nebezpečný. A tady musím horem, sem, tady ta šachovnice, tady další šachovnice s těmahle dveřma, nebo co to je. Tady kyseliny, tady ty modrý, to jsou vlastně ty vody, kde se můžu umýt. A tady je exit nahoru. No a potom tady máme čtvrtý, pátý, šestý level ještě. Suspense. Ale už se to načítá rychlejš. Něco mi tady užíralo internet. No tak tady už nevypadá, že by to bylo nějak extra větší. Ale tady jsou v kroužkách nějaký věci. Asi milion nepřátel. Tady ty věci, ty se mi vůbec nelíbí, to je díra do kyseliny. Ale můžu chodit pozdě, takže otázka je, jestli po všech zdech. Tady ty červený zdi, ty se mi moc nelíbí. A hlavně to nikam nevede. To je taky dobrý. Tady zase nějaký šachovnice. Šíleně dlouhá rovná chodba. Zase pád, ale do vody. A hele, tady asi začínám, tady šipka dolů. Aha, takže já začínám někde. Někde v prostředku.
A kde je exit? Jsou nějaký schody? To neznám. Exit. Vidí někdo exit. Šipku ven. Já to tady nevidím teda. Tady z toho levelu se nedá vyjít. A nebo možná se tady nechodí ven, ale jde se tady třeba do těch schodů, ale to je nějaký divný. Spíš jenom si toho nemůžu všimnout. To je zvláštní. No každopádně další bludiště. Jo, tady. Tady je šipka nahoru. R, no to vysvětlivky budou někde. Jo, jasně, takže to je speciální level, kde musím jít. Spadnu dolů a pak jdu celou touhle chodbou tady bludištěm sem. Až tady tudy spodem se dostanu doleva. Na druhou stranu. A celým tím bludištěm jdu sem a nahoru a pak se dostanu zpátky. Ta nejtěžší cesta. No a potom je tady předposlední level. Tak ten je mega. Ten je mega obří. Tady začínám normálně na začátku. Tady je pěkná kyselina a vypadá to, že tudy musím projít, abych se někam dostal. A někam dál to vede. Tady to vede nikam a tady to taky vede nikam. Pěkný, no, takže tady musím skrz kyselinu projít takovou dálku, jo. To je pěkný. No a potom dál, no, samozřejmě. Tady to je taky zajímavý. Kyseliny na vejšku dokonce, no tak to jsem ještě ani neviděl. A to mě zajímá, je zajímavý, že u takovýhle konzole, kterou nikdo neměl, si někdo opravdu tu hru takhle hrál, že si to kreslil čtvereček po čtverečku. A ještě to zachoval pro internet. Tady zase obrovský pád. Tady je exit. To je tady zase chození kyselinou. Kyselina a na konci něco. No to byl předposlední level a tady Arcade Combat. No to bude s tím znovu objevováním nepřátel určitě. To je hrozně dlouhý, ale líbí se mi na tom jedna věc, že tady začnu. Ale ku podivu to není moc jako do vejšky. Jenom do dílky. To je kyselina pod tím něco. To je taky zajímavý. Tady všude schody. Nevím, co to teda znamená, ty schody. To asi v prvním levelu ani v druhém nebylo. A tady Green Tot DPT1. Nebo co to je? BPT1. To je zajímavý. Že tam přímo z toho prostředí udělají nějakou grafiku. No tady pár kyselin a exit. To vypadá jednoduše, ale asi tady bude nekonečno těch nepřátel taky. No takže ještě se podívám na tu jedničku, jestli tady byly nějaký schody, abych viděl. Jo, tady dvojitý, ale to nejsou schody, to jsou ty dveře, jak jsem říkal. Něco jako schody tady nevidím nikde, takhle narychlo. No, takže to bude možná nějaká nová věc, ještě se podívám tady na dvojku na začátku. Něco jako schody nevidím, to začínalo až v těch dalších levelech. Ani tady dál to nikde nevidím. Tak to je nějaká specialita. No, takže to by byl ten... Tot. Docela zajímavá hra a jak je vidět i na mapě, tak docela rozlehlá a člověk, který si tuhle hru pořídil, tak asi měl o zábavu postaráno, takže za mě dobrý, já jsem tomu dal super hodnocení. Takže tohle bych určitě nelitoval, kdybych to na tom Linksu měl, takže tam je spousta zábavy. Nevím teda, jak ty ostatní levely, kde se znova objevují ty nepřátelé, jestli je to pravda teda. To už by bylo asi horší, ale tady to mě bavilo, že jak to jednou vyřídím, tak je tam klid a hotovo. Takže paráda. Potom tady máme špeluňky rána NES. To je toto. No. Na první pohled to vypadalo jako lepší nebo hezčí verze než na tu arkádovou mašinu, co jsem hrál předtím. Protože tady to aspoň vypadá normálně. Je to trošku menší, takže je to přehlednější.
Nemá to zelený nesmyslný zdi, jako tam na arkádě. A ku podivu, ani se tady nepoužívá otvírání tajných chodeb, který potřebuju k tomu, abych hru dohrál. A úplně nesmyslný otvírání tajných chodeb, že jo. Moje oblíbený vylíst poleně nahoru a podívat se doleva. Toho si budu pamatovat do smrti asi. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak se podívejte na Let's Play Špeluňka na arkády. Na hrací automaty. Takže takhle to vypadalo super. Bohužel mi to tam kazily nějaký věci. Ta první věc byl duch. Nevím proč, nevím kdy. Se objeví vždycky nějaký duch, který jde po mně přímo, přes zdi, přes všechno. Sice pomalu, ale jde po mně. Někdy zmizí, když já odejdu na další obrazovku. To je... Chodí se tady po obrazovkách? No, chodí. Takže já když jdu... Jednou, když jsem zkoušel se zbavit toho ducha, tak jsem šel na další obrazovku, tam jsem hodil bombu, protože jsem potřeboval něco odbouchnout. Vrátil jsem se. Teď nevím. Ono to... A nebo jsem se nevrátil a byl jsem na té obrazovce, ono to bouchlo, pak jsem se vrátil a duch už tam nebyl. To byl jediný případ, jinak šel pořád po mně. Nevím, jestli to s tím mělo nějakou souvislost, ale jinak jde pořád po mně, nedá se zabít nic, nevím. Nevím, proč se tam objevuje, kdy se tam objevuje a jak se ho zbavit. To je jedna věc. Druhá věc, naprosto otravná a rozčilující, je to, že já když spadnu třeba i tady z té vejšky, tady, kdyby tady nebyla ta plošinka, kdyby tady odsaď spadnu dolů, tak já asi tady v té úrovni zablikám a umřu, protože už je to velká vzdálenost, velká vejška. To by jako nevadilo. Vadilo by to, no. No jako jo, vadilo by to vždycky, asi. Chápu, že je to asi udělaný proto, že když půjdu sem a tady spadnu a teďka bych nebyl omezený tou výškou, kterou padám, tak bych padal tady půl hodiny dolů. Ale asi by to bylo pořád lepší, když bych spadl až úplně dolů a pak musel jít nahoru a nic se mi nestalo. Než když mě to hned sebere život. Protože třeba tam chci skočit, jo? A třeba by mi to zase naopak urychlilo ten postup tou hrou, nebo bych to stihnul rychlejš, protože tady mám kyslík, který mi ubejvá a pak umřu. Což je jedna časomíra taková, kterou si můžu tímhletím dobíjet. A tím pádem už vůbec nechápu, proč je tam ten duch, který je vlastně jako druhá časomíra, asi když jsem někde dlouho, nebo nevím. No takže tohleto zabíjení z té vejšky je strašně otravný, protože když už se někam dostanete dál třeba, tak už se člověk bojí někde něco udělat, aby náhodou nespad. A to ještě tady to můžete trošku ovlivnit. Já tady vidím, že je díra, ne, tak skočím. Ale když jsem na... Tady zrovna není žádný lano, ale když jsem na nějakém žebříku nebo na laně ještě hůř, to je hubenější, tak tady stačí dát trošku do strany, udělat teda krok na tom laně a ještě nic se neděje. Ale když dáte trošku víc, tak on z něj spadne a hned se zabije. Nebo tady, když vyjedu tady na tom, tohle jede třeba nahoru nebo dolů, teď nevím, no tak když vyjedu moc vysoko, tak už nestihnu skočit dolů, jo? A co už pak mám dělat, pak už je po mně, buď vyjedu nahoru a slisuje mě to, nebo skočím sem a zabiju se, protože je to velká výška, a nebo spadnu sem a tady je to taky velká výška, tak už je prostě ze všech stran po mně. Takže tohle jsou ty největší nevýhody toho, týhletý hry, i když vypadá líp. Tady jsem si myslel, tady to takhle animovaný nahoru dolů to jezdí, že je to nějaký jako oheň. Přitom ono to nic nedělá, ono to jednou má přejít. No a cílem je sbírat tady různý klíče, který odvírají stejně barevné dveře a ty otevřít tady do dalšího levelu a ten další level je vlastně stejný jako na arkádách. Že jenom se otevře cesta dál dolů a já vlastně jdu furt níž a níž a níž. A vždycky se to otevře jako projdu do dalšího levelu, tam to vyřeším a jdu zase níž do dalšího levelu, tam to vyřeším. Ale tady ty věci, kdy zkrátka z toho žebříku nebo z toho lana potřebu skočit na stranu. Tam ještě, kdyby to bylo jenom kvůli tomu, že já dobrovolně z toho spadnu, tak ještě bych, jako byly by tam všechny ty ostatní pády jako špatný. Ale dobře. Ale tady je, že já z toho lana často musím skákat někam. A na hracích automatech je to udělané tak, že já jsem na laně a
teď chci skočit třeba doprava, tak dám na tom leně doprava a on z toho nespadne. Tam je to vyřešený. On jenom tak jako čumí z toho lana a čeká, co udělám. A když čumí třeba půl sekundy nebo díl, tak pak teprve spadne, protože mu došlo tomu počítači, že já asi chci spadnout. A tam se navíc vejškou nezabijím. Když to tady rovnou spadnu. A já na tom, na těch hracích automatech se díky tomu můžu rozmyslet, jakože vykouknu a když vykoukávám, tak potom skočím. A úplně bezpečně přeskočím. Mám na to spoustu času, tu půl sekundy, to je spousta času. Nebo sekundu možná. Když to tady nemám ten čas, tady musím v milisekundě dát doprava a hned potom zmáčknout skákání. Když to udělám v obráceně, v té milisekundě udělám skok a doprava, i když jsem si myslel, že to dělám obráceně, protože to je opravdu tak to udělá to, že já zmáčknu vlastně ve skutečnosti dřív skok, protože to udělám tak těsně vedle sebe, že to udělám občas v obráceně. Skok, to neudělá nic na leně, a pak dám doprava a spadnu a zabiju se. Strašně otravná věc. Takže ačkoliv celkově jako takhle na obrázku to vypadá líp, tak ta hratelnost je bohužel, co se týká tohohle, horší. Na arkádách je ale úplně příšerný to, že tam jsou ty tajné chodby, které tady nejsou. Který se úplně nesmyslnýma věcma, třeba nadskočením nebo kouknutím na laně doleva nebo vylezením na laně nahoru někam do nesmyslu odevřou a bez nich se dál nedostanete. Tak tady to vypadá líp, ale je to vlastně špatný. Nebo vytáčecí dost. Přemýšlím, která ta verze z nich je lepší. Hratelnostně. Hratelnostně, když si na hracích automatech, když se naučíte všechny ty tajné chodby, které nemůžete vědět, tak to bude asi stejný. Tam je to zase velká taková grafika, takový vošklivější, trošku jiný. No. Asi je to tak na stejno, ale každý jinak. No a potom tady máme můj oblíbený název hry. Kdo zarámoval králíka Rogera? Někdo mi poradil v komentářích, že to znamená, kdo obvinil králíka Rogera. Protože to by dávalo smysl, on tam byl někde zobrazený na té titulní obrazovky, že to byl králík s klepetama, s náramkama, policejníma náramkama, policejníma poutama na rukou. Takže asi to dává smysl, ale mně se víc líbí překlad, kdo zarámoval králíka Rogerse. Nebo Rogera. To je takový originální název. To se mi líbí. Takže se mi líbí víc než ta hra. No a ta, o co tady jde? Tady jde o to, že já, tam je nějaký příběh, že nějaký zloduch. Že myslím si to. Že někdo, nějaký majitel města umřel nebo co. A zanechal závěť, ve který odkázal to město hodným těch obyvatelům nebo někomu. On mě posílá do akce takový mimino s doutníkem, takže asi jemu, nebo já nevím. A zloduch nějakej to ví taky a ten chce získat tu závěť a zničit jí, aby on převzal to město. Aby patřilo jemu, nebo co. No a ten králík je vyslán, aby předběh toho zloducha našel dřív tu závěť. Aby jí ten zloduch nedostal. No takže já tady jedu autem a musím se dostat do nějakého baru, kde údajně má být ta závěť napsaná na nějakém papíru na stole v restauraci neviditelným inkoustem. Takže já jedu, můžu se tady vyhejbat na tu horní silnici nebo dolní, na ten pruh, anebo ty auta přeskakovat. Problém je, že ty auta, když jedou v protisměru, tak vyjedou tak rychle, že já nestihnu ani zareagovat. Takže do něj nabourám. Ale to se mi nic nestane, to se jenom brzdím. A tady je vidět, jak já jsem vepředu a jak zloduch je vepředu. My jsme skoro na stejno, takže za chvíli by tady vyjel. Tohle je udělaný dobře, že ten zloduch mě dojede, když mě dojede teda, a předjede,
tak najednou ta hra zjistí, že on mě předjel a já už bych ho nemohl dohnat, tak ho zase přibrzdí a zase já ho předjedu a úplně v pohodě dojedu první, když moc teda nebourám. Myslím, že snad nikdy mě ani nedokázal předjet. No a nakonec jsem zjistil, že nejlepší strategie je, protože já když vjedu tady do toho voleje, tak to je daleko horší než čelní strážka, tak se tady rozpadnu a ztratím život. Takže nakonec jsem zjistil, že když ho nechám předjet, tak on takhle jede rychle, potom zpomalí a začne brzdit. A já když taky přibrzdím a jedu těsně za ním, tak jedeme oba stejnou rychlostí a vlastně dojedeme těsně před cíl. A já jsem v klidu, protože zepředu na mě nejezdí žádný auta, takže nemusím se ničemu vyhybat a jenom musím dávat bacha na ty voleje, který jemu nevadí, mě jo. A jenom je přeskakovat. No a až jsem už tady někde u cíle, tak ho teprve přeskočím a předjedu a jedu naplno do cíle, abych tam dojel první. Takže jako zajímavá věc, docela cukatý obraz, cukatý posun toho obrazu. A vlastně je to úplně o ničem. Tady ta část. No potom se dostanu do té restaurace, kde běhám kolem stolu. Tam jsem teda doteď nepochopil, co je vlastně tím cílem. Já vím, že mám sbírat ty papíry. Dobře, sbírám papíry. Občas je tam kafe, který mě úplně nakopne a roztočí a zdrží. Ale já sbírám ty papíry, furt se nic neděje, jenom tam můžu ztrácet životy, když mě chytí vyhazováč. No a až asi po 2 minutách, co tam takhle furt blbnu a snažím se sbírat papíry, tak najednou se stane úplně stejná animace, jako když mě chytí vyhazováč, hodí mě mezi popelnice. A pokračuju dál. Takže, jako, kdybych tam nic nezbíral, tak by se to taky stalo? Nevím. Kdyby tam bylo nějaký počítadlo, seber 50 papírů, tak bych aspoň chápal, že mám sbírat 50 papírů a pak jdu dál. Ale furt jsem měl jako takový pocit, že dělám něco blbě. No, tak mě vyhodili do popelnic, no a šel jsem dál. Tam je zase jedu do nějakého jiného místa, což je teda zobrazený na mapě jako 2 místa. První místo je ten bar a druhý místo je už nevím co, něco jiného. A to by teda znamenalo, že když tam dojedu a vyřeším to, tak pak už dál nepojedu autem, nebo bude konec hry, nebo nevím. Nebo se objeví další místa na té mapě. No tak pak zase jedu tady úplně to samý, že jo. A dojedu tam a tam mě to bavilo. Tam teprve je část hry, která mě bavila. Tohle to byla nuda. Tohle byla, za prvý tenhle přejezd je nuda. Nedá se tam zareagovat rychle, ještě ten emulátor má trošku lak na to ovládání, takže nemám šanci přeskočit to auto, když jedu na plnou rychlost, tam se přede mnou objeví, jak nemám šanci. Někdy se tam to nakombinuje, takže je tam auto volej a takže to nejde se tomu vyhnout ani. Nebo 2 voleje za sebou a podobně. Nebo nejsem rozjetej, takže mám smůlu a tak. No každopádně došel jsem do toho druhého města a tam je to zobrazený jako plošinovka. Já jsem ten králík, teda jdu tam, jsem v nějakém skladu a mám se dostat nakonec, kde nějak mučí nějakou ženskou a mám jí zachránit, než jí umučej nebo něco takového. No a cílem hry je se tam nějak dostat a jako smysl toho je, že tam je skladiště, v té plošinovce na pozadí jsou vlastně hromady beden a já vždycky můžu hrábnout do té nějaké hromady beden, v každé hromadě je něco jiného. A něco z té hromady vemu, vybalím z té bedny a něco mám. Takže a všechno je to animovaný. A můžu to nějak použít. Takže já tam hrábnu do nějaký bedny, vemu tenisák. Hodím ho, ono se odrazí mě do hlavy, praští mě to, zasmějeme se. Dobře, tak to nemám použít. Tak vemu zase něco jiného. Jo. Zase to vemu, něco mi to udělá, přizabije mě to. Jo. A takhle je to vlastně taková komická věc. No ale já pomocí těch věcí musím nějak zjistit, jak se dostat dál. Tak nakonec jsem zjistil, že hrábnu do jedné bedny, tam v té bedně najdu díru, vemu si tu díru sebou, jdu do další obrazovky, tam tu díru položím na zem a tou dírou propadnu vlastně do první podlahy, nebo podlaží, podlahy taky, no. Kam jsem nemohl, protože tam bylo na zemi nějaký zase volej, nebo co tam bylo. Takže jsem nejdřív vyjel výtahem nahoru, místo abych šel normálně rovně furt, tak jsem vyjel výtahem nahoru, šel do další obrazovky, tam položil tu díru, že nosím sebou díru, propadl jsem a byl jsem za tou skvrnou, takže jsem se dostal dál. Jenže tam chodil nějaký nepřítel a toho jsem měl nějak vyřídit a nevěděl jsem jak,
jsem tam zkoušel nějaký taktiky, jenže už jsem měl málo životů, takže jsem to nedal. Ale to by mě zajímalo, tam bych se chtěl dostat dál, co se tam má udělat. Já jsem se třeba mohl natřít neviditelným inkoustem, myslím, a být neviditelný, tak možná jsem měl být neviditelný a projít přes něj. Já jsem zkoušel ho tam nějak zabít něčím, ale on dal se mu tam nějakou pastičku, myslím. Jenže on místo, aby do ní šláp nebo něco se tam přizabil, tak on se před ní vždycky otočil a šel pryč, takže to na něj nefungovalo. No a ta neviditelnost by možná fungovala, no. Jenže to bylo zase na ty omezený životy, no a pak už jsem skončil. A zase bych musel hrát od začátku, zase bych musel zdlouhavě tady těm autama, zdlouhavě tam běhat kolem těch stolů, sbírat papíry, ani nevěděl jak a proč. Pak zase znova jet a pak bych byl teprve tam, kde jsem to chtěl hrát, no tak to už jsem vzdal. Takže tomu jsem dal průměrný hodnocení, teda, ale já jsem tuhle tu hru hrál ještě na něčím jiným, protože si ten název pamatuju. Ale nevím na čem a rozhodně si z toho nic takového nepamatuju, což teda neznamená, že by to tam nebylo. Ale spíš mi přijde, že to tam nebylo. Tak nevím. Protože kdyby někde na nějaký jiný platformě jsem hrál tuhle tu hru a jezdil jsem tam autama, tak bych určitě u toho ježdění aut neskončil. Skončil bych v té restauraci a to bych si pamatoval, že tam sbírám papíry nebo běhám kolem těch stolů. To si teda nepamatuju. Tak nevím teda. No ale to si dozvíme někdy jindy, asi až si to vylosuju na tu jinou platformu, kde jsem to hrál. A nebo je tady ještě jedna možnost. Že já jsem to... Počkat, ne. A ono to tady není nejinar, tak jsme... Tak to teda, já zkusím ještě... Takhle jenom... Vyhledat tohle speciální slovo, jestli to tady nějakou... No není. Tak já jsem to sakra... To asi v tom paralelním vesmíru jsem to hrál, ale jak jsem se napojil sem, tak tady už to není. To je jediný vysvětlení. Takže já radši pokračuju dál. Joky. Nejlepší název tohleto. Joky na PC Engine. Nevím teda, jestli se to takhle čte. Určitě ne. To se čte Juoky. Juoky. To je trapný. Joky je mnohem lepší. Takže. To je hra Altered Beast. Altered Beast. To je vlastně celý. Akorát, že na PC Engine. Já už jsem to hrál, myslím, že na hrací automaty. Myslím, že jo. Tam to mělo svoje mouchy, ale rozhodně jsem se dostával dál. A dalo se to naučit. Mně se líbí hry, které se dají docela naučit. I když je to takový kostrbatý celý. A je to vlastně o tom, že já jsem tamhle ten bič, jako bijec jsem myslel, zkráceně bič. A zabijím tady nějaký nestvůry, pak tam přiběhnou, já tomu říkám prasata. Už tomu navždy budu říkat prasata, tady to. To jsou nějaký dvouhlaví vlci, nebo lišky, nebo co to je. No a když zabiju bílý prase, tak z toho vyběhne takový power-up, který seberu, já zmutuju v silnějšího biče. A takhle zmutuju třikrát a po třetí zmutuju úplně do zvířete a v každém levelu do jiného zvířete. A pak mám speciální schopnosti, speciální útoky jiný, po každý podle toho zvířete. No na automatu jsem se dostal do čtvrtého levelu, takže jsem zmutoval do čtvrtého zvířete, což byl tygr, myslím. Tady jsem se nedostal ani do druhého levelu. Ačkoliv je to vlastně ta samá hra, stejný princip, stejný všechno, tak je to úplně jiný. A zabíjí to, nebo úplně jiný to není, ale je to částečně trošku jiný. A je tady vidět, jak taková malá změna dokáže tu hru úplně změnit. A hlavně to ovládání. To je úplně to nejdůležitější vždycky, co to může pohřbít tu hru. A trošku jiný proporce. Například to prase je strašně obrovský. Já nevím, jestli je ten obraz nějaký malej, nebo prase je velký, nebo co to je. Ale prase je velký. Zkrátka, když tam přiběhne, tak já nemám ani... Ono vždycky tak skáče, jako jima skokama.
Nemám ani čas se někam posunout, abych na něj došáhl a sejmul ho tak, jak potřebuju. Ale to by se třeba dalo naučit. A na automatech to bylo stejně jinak. Tam třeba přiskočilo, chvíli čekalo, takže já jsem ho viděl, aha, teďka udělá další skok, musím poposunout se sem, abych ho mohl sejmout. Tady ne, nemám šanci. Další, to je problém s těma prasatama. A já, abych zabil bose, musím být zmutovaný maximálně, takže musím zabít 3. Když nějaký minu, tak ten boss tam přijde, vysměje se, jde pryč a já zase pokračuju ještě dál. A až teprve zmutuju a dojdu zase k bossovi, tak potom teprve můžu zabít toho bose. No a druhá nejhorší věc je skákání. Protože to tady není na tlačítko, to tady je na... Myslím, že na šipku nahoru. A nebo je to na tlačítko, nebo na šipku nahoru a na tlačítko. Každopádně to není na jeden stisk. Je to na to, že musím něco držet. A když to chvíli držím, tak potom to teprve skočí. Což je úplně strašný. Teďka tady nahoře vždycky vylítne nějaký nepřítel, který takhle letí a jde ke mně. A já musím vyskočit a sejmout ho dřív, než je nade mnou. Jakmile je nade mnou, tak už ho nesejmu. Protože skočím přímo do něj. No a on tady vyletí, tak já vidím, aha, on letí, takže já musím vyskočit a sejmout ho. No a teďka musím držet. Tím pádem čekat, nemlátit, nic nedělat. To trvá asi sekundu třeba, ale i to je dost dlouhá doba. Oproti tomu, když jenom zmáčknu a hned vyskočím, když chci. Pak vyskočím a musím ho praštit. A teď zjistím, že jsem třeba vyskočil moc brzo. Tak chci vyskočit hned znova, no ale to nejde, protože musím zase držet. A pak vyskočím znova a on už je nade mnou a už to... No prostě hrozný. Tohle to úplně pro mě tu hru zabilo. Tohle to ovládání. Nemluvě o tom, že i normální mlácení, já můžu mlátit rukou nebo nohou, tak je tady jiný. Ono to všechno vypadá úplně stejně, jako na hracích automatech, ale je to jiný. Protože na hracích automatech, tady přijdou, tohle jsou myslím ty nejmenší nepřátelé, jsou asi v pohodě. A nebo tady možná ani nebyli v pohodě. A potom jsou tam ještě takový, co nosejí svoji hlavu v ruce. To nejsou oni, ne? Nemají tu hlavu. No nemají hlavu ani ji nemají v ruce, no tak nevím. A ty jsou nebezpečnější. Ale když jsem na hracích automatech používal útok nohou, i když jsem neměl žádnou mutaci, tak když jsem byl dostatečně daleko, nesměl jsem být moc blízko, musel jsem to přesně vyměřit, tak jsem je tou nohou sejmul. Potom, když jsem si vzal mutaci, tak už jsem je snímal úplně v klidu. No ale tady jsem tou nohou na ně nedošáhl, v žádném případě. Potom jsem zjistil, že na ně došáhnu rukou, no, ale to už je asi jiný příběh. Takže i takovýhle malý změny jsou zkrátka problém. Plus tady samozřejmě přetrvaly ty neduhy, jakože nemám chvilkou nesmrtelnost a tak dále, že oni mě tam domlátí a já nemůžu vůbec nic dělat. No a na konci, kde byl ten boss, tak ten už na hracích automatech mi dělal problémy, ale pak jsem zjistil, jak na něj. On tam hází svoje hlavy. Viděl jsem jednu strategii, že když jsem úplně zmutovaný, já můžu jako lítat sem tam, a vlastně všechno sejmout během toho letu. Ale mně to nikdy nešlo, tak na automatech jsem vyvinul jinou taktiku, kde jsem už toho bose normálně sejmul, vyhejbal jsem se, nahází ty hlavy takhle nahoru a pak padají někde dolů. Takže já jsem se vyhejbal, když mi chtěla spadnout hlava, když spadala hlava vlevo, přede mnou, za mnou a ještě mě na hlavu, tak jsem hodil teprve to lítání, tím jsem to zametl a doufal jsem, že se dostanu zpátky. No a pak jsem do něj mlátil buď normálně střílením, protože pak můžu střílet, anebo když jsem byl u něj, tak normálně pěstěvkou, což bylo vlastně to samé to střílení. Ale tady to udělat nešlo, tady to bylo nějaký trošku pozměněný, takže tahle taktika mi nepomohla a prostě mě tam domlátil. A zkoušel jsem to párkrát, se tam dostat, a když jsem viděl, že prostě nic z toho nefunguje ještě k tomu s tím šíleným skákáním, tak jsem to prostě zabalil. Takže za mě průměrná hra, ale to jenom díky té arkádové verzi, že jsem to hodnotil tím způsobem, že jsem si zvyknul na tu arkádovou verzi, přistoupil jsem na její pravidla. A teď jsem se dostal tady k tomu, co se v porovnání s tamtím nedá hrát. Pořádně, pro mě. Kdybych třeba v té době měl PC Engine, měl tuhle hru, tak by se to třeba dalo hrát a taky bych to třeba hodnotil průměrně. Ale kdybych teďka úplně s čistým štítem hrál tuhle tu hru na PC Engine, tak bych tomu snad dal i odpad kvůli tomu ovládání.
To ovládání, jak zjišťuju tady u těch starších her, a ono možná nejenom u starších her, ale obecně, ale hraju starší hry, takže mluvím k tomu, je úplně to nejdůležitější. Já jsem si vždycky myslel, že nejdůležitější u těch her je hratelnost. Ne grafika, ne nic jiného, žádný příběh a vůbec nic, jenom hratelnost. Ale to ovládání, ono to možná s tou hratelností úplně přímo souvisí. Co je to vlastně hratelnost? Jak se ta hra dobře hraje? A to je vlastně ovládání. No, takže vlastně je to to, co jsem říkal, hratelnost. No. Ale hratelnost jsem vnímal dřív z takového jiného pohledu, jakože hratelnost je zábava vlastně. No ale taky to s tím souvisí, že když to má blbý ovládání, nebo nějakou chybu v tom ovládání, něco to dělá blbě, tak to není zábava. Naopak, to rozčiluje a nedá se to hrát. No takže vlastně je to furt to samé, no. Hratelnost. Hratelnost špatná, ovládání hrozně. Takže tohle, když někdo má rád, zase jak jsem doporučoval předtím nějakou hru, už nevím, co to bylo, já si ještě tady to projedu. Ještě Fantastic Dizzy, myslím, že to bylo ještě víc her. Rival Schools, ta bojovka. Co to ještě mohlo být? Test Drive. Ten Rival Schools tam moc nesedí, protože to předchozí verzi žádnou nemělo. Missile Command, Strider 2. Tak tyhle hry, pokud někdo hrál na hracích automatech nebo na čemkoliv, tak by si měl zahrát i teď tady na těch platformách, co jsem to hrál já, protože je to paráda. Ale tuhle hru, pokud to někdo hrál na hracích automatech, tak hrát ji na PC Engineu nedoporučuji. Jako určitě by to měl člověk vyzkoušet. Já bych byl taky rád, kdybych moje oblíbená hra byla na nějaký jiný platformě a byla třeba úplně blbá. Tak i přesto bych si ji asi zahrál a snažil se jí dohrát. A asi by mě tohleto ani neodradilo. Takže asi jo, ale já to nemůžu doporučit. No. Na rozdíl od těch her, co jsem teďka vyjmenoval. No a potom tady máme zajímavou věc. Na to se taky napiju. Funturatum. Už jsem se to naučil vyslovovat. To další N tam není. Tam je jenom funturatum. Tam není funturantum. Co mi tam furt lezlo. Funturatum. Doplníme. Aha. Tak už nám došlo. Došlo nám Chardonnay za ani ne stovku. A ještě pár her zbývá. Achiulf, to jsem byl já. To je polská hra. Strategie. Obchodní, zdá se. Objevím se na lodi. Teda ještě jednu věc řeknu na začátku, kterou jsem neřekl v tom videu, což mě mrzí. Nebo jako nemrzí mě, že jsem to neřekl, respektive taky. Ale mrzí mě, že ta hra to takhle má. A to je, že na začátku, když tu hru začínám, tak tam si vyberu 4 hráče. Já jsem hrál pro jednoho, takže jsem si vybral člověka a 3 počítače. A tam mě mrzí, že to nemá nějaký scénáře nebo levely, jako třeba v Settlersech jedničce, případně v dalších. Že zkrátka nehraju sám proti někomu. Level 1, jeden nepřítel blbej. Level 2, 2 blbý nepřítele. Level 3, jeden chytrý nepřítel. A tak dál. Že to nemá nějaký progres, jak budu pokračovat dál. Že si tady zkrátka navolím, kdo bude člověk, kdo bude počítač a hraju nescénář vlastně. Vygenerovanou mapu, která bude pokaždý jinak. To mi tak trošku sráží ten smysl té hry. Podobně jako skirmiše u nějakých novějších strategií. Tak nadefinovat si tam vygenerovat mapu a nadefinovat si tam 3 počítače nebo 4 nebo 2
a sebe a proti ním hrát, a až to dohrajou, vyhrajou, prohrajou, na nic to nemá vliv, žádný postup nikam, nic a konec. To je o ničem pro mě. Takže tohle tam bohužel je. Ale i tak to bylo zajímavé, protože já jsem jezdil lodí, mohl jsem se vylodit na ostrov, chodit tam, objevovat věci, plantáž si koupit, najít poklad, prachy mít, produkovat nějaké věci, pak je nakoupit, nebo ty produkované si vzít a prodat je jinde, nebo nakoupit levně, prodat draze, podle toho, kolik se do té lodě toho vešlo a tak. Takže tohle mě bavilo, grafika se mi líbila. Bylo to sice takový, řekněme, jednodušší, hlavně polovině věcí jsem nerozuměl, je to polsky. A přišlo mi trošku taky divný to, že ten nepřítel tam vlastně nikde nechodí, pokud jsem viděl. Já jsem ho nikdy nepotkal, jenom jsem mi to vždycky napsal, že mi někam útočí, kde jsem nebyl. Pak když jsem tam přijel, tak on už tam nebyl. Jenom byl vlastně v té plantáži, když mi ji sebral, tak tam jsem ho vymlátil a už jsem tam byl já. Ale že bych někde viděl, že on běhá tou lodí, to jsem neviděl. Takže nevím, jestli to tam tak je, ale myslím si skoro, že on vlastně fyzicky nikde není a jenom náhodou někde se jako objeví. No a potom ke konci se vlastně objevilo, já jsem maximum, myslím, že měl 20 žoldáků, jsem si dokázal koupit, oni byli drahý. No a potom on mě někde napad a měl jich 50. No, tak to mi přišlo trošku přehnaný. A mohl jsem tam i vozit, převážet lidi, že jsem byl v nějakém městě a teď najednou se tam pozvalo, ale potřebuji odvíz do tamhle toho města, dám ti za to tolik peněz, chceš? A dobrý na tom bylo, že on chtěl do nějakého města s názvem X. A já jsem to město vůbec neznal, protože jsem neobjevil celou mapu, já jsem ještě neprocestoval. Jsem ji neměl objevený, to město jsem vůbec neznal, takže jsem ho ani nemohl odvíz tam, kam on chtěl. A to se mi na tom líbilo, že bych tam musel nejdřív objevit, pak bych věděl, kde ty města jsou a pak bych ho tam teprve mohl vzít. Já jsem si ho teda mohl nabrat i tak, ale asi by mi nezaplatil potom, když bych ho neodvesl. Takže za mě, já jsem si myslel, že to vůbec nezačnu tu hru a vůbec nikam se nedostanu, protože tomu nerozumím, že se tohleto zakončám. Nebo vědci. No ale nakonec stylem pokus omyl jsem to docela rozchodil a začal to chápat trošku, co se kde děje. A docela jsem to rozjel. No. Takže za mě dobrý. A dal jsem tomu hodnocení super. Protože, ačkoliv tomu nerozumím, tak mě to bavilo. A pak jsem si ještě hledal na internetu, jestli na to není angličtina. A přišel jsem na jednu věc, že není. Ale funturatum. Englisch jsem hledal. A našel jsem tady, že chci hru, tady, že popisu, tam nebude nic. Nevím. Tady někdo hledal češtinu, řekl mu, že bohužel ne, že jo. Žádná English verze, bojím se, že ne. Nic, no jasně, to jsem čet. Takže tohle jsem se nedíval. Tady jsem čet recenzi. Recenze z levelu 97. Přečteme si recenzi. No teda nevím, jestli to mám číst. Hodnocení 2 ze 7. Já jsem tomu dal super hodnocení. A teď tady odborník dal 2 ze 7. Špatná. Což není podle mě vůbec žádný problém. Protože za mě nelze hodnotit hru objektivně. Nebo nejde. Protože já to považuji hry za umění, ne jako za něco, jako to je umění, tenhle obraz, tenhle ten flek na zdi, to je umění. Ne, ale jakože musíte zkrátka něco umět, abyste to vyprodukovali. A to se může někomu líbit a může to považovat za nejlepší na světě a druhýmu se to může absolutně nelíbit a považovat to za naprostý odpad. A je to v oboje v pořádku, protože ten člověk to hodnotí, tomu člověku to nějak připadá. Proto mi připadají
hodnocení v časopisech nebo kdekoliv, objektivní hodnocení, naprostý nesmysl. Proto já jsem si vymyslel tohleto hodnocení super, průměr a odpad. Ale každý to může mít úplně jinak. A rozdíl je v tom, že vy třeba, když se naladíte na moji vlnu, když vidíte, co mě se líbí, co se mi nelíbí a co je tak jako dobrý, lepší, horší, ale tak jako průměr, tak potom se můžete vlastně rozhodovat nebo můžete chápat, o čem já mluvím. Jak. Ale to neznamená, že to tak je. Jo, takže když já zhodnotím, já nevím, sportovní hru, nějaký fotbal jako odpad, tak vy si řeknete, aha, on hodnotí tyhle ty hry jako odpad. Já mám třeba fotbal rád, takže když on to, o tomhle řekne, že je to odpad, tak mně se to naopak bude líbit. Tak klidně takhle to může fungovat, ale každý podle mě recenzent, což já se nepodkládám za recenzenta, by měl mít nějaký svůj názor, nepokládat to za objektivní. A potom se s tím dá nějak pracovat. Třeba, když někdo má rád simulátory závodních aut a vám se to taky tak líbí, tak budete asi vědět, že když on, tenhle ten jeden recenzent, ohodnotí nějakou novou hru třeba, nebo jakoukoliv hru, jako super, tak budete si říkat, aha, to asi bude super hra, ta se mi asi bude líbit. Ale když budete mít druhýho recenzenta, který víte, že tyhle ty simulátorové hry odhodnotí jako blbost pro exoty, a když jinou hru ohodnotí jako blbost pro exoty, tak řeknete, aha, tohle se mi asi taky bude líbit, protože všechno, co, o čem on řekne, že je to blbost pro exoty, to se mně líbí. Tak podle mě tohle je v pořádku, tohle je lepší ta verze. Protože samozřejmě někomu se to zdá jako blbost pro exoty, někomu ne. Ale můžete se na to naladit. Když se někdo snaží o nějaký objektivní, jako tohle má takovouhle grafiku, takže přidám 3 body, tohle má takovouhle fyziku, přidám 2 body, tohle tam má, já nevím, ženský, přidám 5 bodů, tak to je úplně o ničem, to vůbec nic neříká. Takže podle mě to hodnocení musí být svázané s tím člověkem. Pak to má nějaký smysl. Takže tady, podle mě, je třeba tohleto úplně špatný hodnocení. Já jsem tomu dal super, takže já bych tomu dal 7 ze 7 tady. No, 7, no, tak 6, dobře. No. Ale neříkám, že tohle je úplně špatně. Já s tím jenom nesouhlasím. A pro mě, to je, já s tím nesouhlasím. To neznamená, že to taky je. Já nevím, jestli to tady mám číst, ale asi bych mohl, že jo, proč ne, kolik, jak dlouho natáčím, to je pro 3 hodiny, no, tak to je času, no, na tohle se všichni budou dívat, já to čekám, až tady budu číst recenze, jsem nikdy nedělal, takže to všichni očekávají. Takže, asi jdem na to. Zhruba tak před 5 rokem byla na Amigu ohlášena spousta variací na známé PCčkářské strategie. V té době jsem PCčko neměl, takže vůbec nevím, co byly známé strategie. Tuhle na Settlers 2, proč by to byla variace na Settlers 2, když na Amigu byla Settlers 1? Navíc to jako Settlers vůbec nevypadá. No nic, takhle bych se asi ke konci té recenze nedostal. Nebo na Civilizaci 2. To jsem nikdy nehrál. Nebudu to komentovat. Támhle na Command and Conquer, že Almagica bude lepší než Warcraft, že Dark Universe lepší než Master of Orion a tak podobně. Jenže kde nic tu nic a strategie nikde. Jedinou výjimkou byla variace na Reunion nebo Outposta, a to docela dobrý Breed 2000. Breed 2000, to mi něco říká, to jsem asi nehrál. Jsem hrál asi Breed 96, nebo tak nějak se to jmenovalo. Ale už nevím, to bylo, to mě bavilo. Ale už ani sám nevím, jak to vypadalo vlastně. Ale to bylo vše. Po výše zmiňovaných se slehla zem. Po případě byly jako třeba Almagica odsunuty na léto 97, nebo ještě pozdější období. Tak se do toho vložili naši
severní sousedé a vytvořili zbytečnou strategii funturatum. Už jsem to mohl tušit předem, protože polské hry nepatří až na výjimky k těm kvalitnějším, nejkvalitnějším. Viz mizerný flipper Pinball Hazard a nepovedená kopie Super Froga Forest Dump. Asi jo. Nyní se polská grupa FRM pokusila o variaci na vcelku úspěšnou kolovou strategie Voyages of Discoveries nebo chcete-li Christopher Columbus a geniální Colonization. Musí se ty hry vyjmenovat Civilization, Colonization. Musí asi. Jenže to, co mi předvedli, se nedá srovnávat ani s jednou z těchto her, protože bych je tím urazil. Tak to nesrovnávej. Když si vzpomenu, co dokázali programátoři, pane bože, dozvěděl jsem se o něco o té hře zatím. Už jsem přečet skoro první odstavec, to je druhý, no, a ještě o té hře nic nevím. Když si vzpomenu, co dokázali programátoři a grafici udělat z 32 barev u vynikající kolonizace, jak krásně vypadalo, lépe než 256 barev u PC, no to nevím. A co vytvořili programátoři tady, tak se mi chce brečet. Ale já brečet nebudu, já se na ně pořádně naštvu a zdrbuje. Příběh o jakýchsi rodech, které válčily, dobývali cizí území, přicházeli o ta svoje, a když je to nebavilo, rozhodli se hledat štěstí jinde, je neobyčejně nudný a nezáživný a ty čtyři obrázky, které ho doprovází, jsou hrozně dobrý. No. Mě ten příběh jako... Já ani nevím, že tam nějaký byl, to mě vůbec nezajímalo. Ale pokračujeme. Protože je tato strategie určená pro... Až pro čtyři hráče musíte nejprve nastavit, za koho budete hrát. Konečně se dostáváme ke hře. Za koho bude hrát počítač a za koho vy. Popřípadě vaši masochističtí kamarádi. Nikdo jiný by se touto hrou nemučil. Zvolíte si něco jako rod a jméno, dozvíte se o sobě pár keců, počkáte, až se načte svět. Až se načte svět. Tečka. Koukněte na to. Asi kouknete, tady měl být. Kouknete na to a rychle si odskočíte někam ulevit, protože to je fakt síla. S rozlišením nějakých 320x200 v 32 barvách, no, bych řekl spíš 256, se nedají udělat zázraky. Viz ne poprvé ani naposled zmiňovaná kolonizace, ale tohle je fakt hnus. Všechno je hrozně prťavé, detaily žádné, animace nulové, barvy vyblité a nepokrásné vzpomínky na mé výtvory při výtvarné výchově. Ale já jsem věděl, že kreslit, malovat nebo šít neumím, že mě to nebaví a že se s tím nikde chlubit nebudu. Kdežto oni ne. Oni svá díla prsknou do hry a myslí si, jak jsou dobří. Třeba je to jenom bavilo. Takže teď je vám jasné, že grafikou se svým vzorům nepodobá. Podobnost je v systému hry. Na začátku máte jednu hnusnou loď a vidíte kousek země a město. Ve městě můžete nakoupit zboží a najmout žoldáky. V případě, že vyděláte více peněz, to znamená, že to hrajete dlouho, to znamená, vás nechápu, můžete si pořídit lepší loď. Originální je zkusit v hospodě hazardní hry s možností vyhrát nebo prohrát určitou částku peněz, hnusně provedeno a vyhrajete jen pár stovek. Tak si něco nakupte a vyražte objevovat okolní svět. Naleznete další ostrovy, kde se nachází poklady, takzvaný hnědý flek na mapě znamená asi 200 peněz. Vždyť je to normální truhla a navíc to znamená náhodně peněz. Já jsem tam našel 6 kil. Další města, možnost obchodování se zbožím, vaši protivníci a farmářské vesničky, to jsou plantáže.
Ty si nejprve musíte koupit do své správy a pak jim určit, co se v nich bude dělat. Máte možnost pěstovat několik druhů plodin, brambory, kukuřici, obilí a tak dále. Takže tak investujete nějaké peníze, dáte posádku na hlídání. A necháte je vydělávat vám prachy. Pokud tedy vyděláte peněz více, můžete si mimo dalších lodí pořídit do o nich vesniček průmyslové budovy, kde budete pálit rum, dělat víno nebo látku. Narazíte i na pevnosti, které se můžete pokusit dobít, uplatnit nebo ignorovat. To může znít docela zajímavé, ale vše absolutně nepropracované. Práci ve vesnici můžete organizovat jen pokud do ní vejdete s nějakou jednotkou, takže vždy tak máte alespoň jednu na ní navázanou. Navíc pokud jednotku vyložíte z lodě, můžete hýbat jenom s ní, s lodí až po opětovném nástupu. Stavba cest, zapomeňte. Transformace povrchu, k čemu, na tom vůbec nezáleží. No tak asi je to jiná hra, kde není stavění cest a transformace povrchu. Je to fakt hodně nedodělané, že až nechápu, jak to mohou za plnou hru vydávat. Ale alespoň trocha té strategie v tom je, takže to dostane to, co to dostalo. Takže to dostane to, co to dostalo. Jako dvojku, to hodnocení. Ale zlatá, diamantová, bezkonkurenční kolonizace. Tady zřejmě někdo se neumí odpoutat od kolonizace. Ale no, viděl bych tam pár nesrovnalostí. A hlavně to, že to pořád srovnává s nějakou jinou hrou. Ale to asi taky ničemu nevadí. No. Pokud někdo ten jiný, co to čte a má rád kolonizaci, tak jako dobře. To určitě mu řekne hodně, na rozdíl ode mě, který ji nehrál. Takže tam potom v pořádku, ale já, když jsem nehrál kolonizaci a myslím, že jsem nějaký, já v tom mám hokej, jo, civilizace, kolonizace a všechny tady ty podobné. Tak na mě to přišlo moc složitý, nerozuměl jsem tomu. Asi tomu nerozumím ani doteď. A naopak tohle mi přišlo dobrý, protože to bylo právě jednodušší. A ku podivu ještě to bylo úplně v jazyku, který vůbec nechápu. A přesto jsem to rozchodil a tam to bych nerozchodil, ani kdyby to bylo česky. Takže já si nemyslím, že je to úplně konkurent nějaký civilizace a kolonizace. A jak říkám, podle mě každá ta recenze, jak tahle jeho, má svoje lidi. A podle mě naopak, nebo svoje zákazníky, nebo čtenáře bych řekl, podle mě naopak tahle recenze je lepší, než jsou ty dnešní takzvaně objektivní. Protože já, když se podívám, ano, srovnává, když já se na to podívám, na tuhle recenzi, já, tak on to srovnává s kolonizací. Takže já si z toho vezmu dojem, že kdyby se mi líbila kolonizace, tak tohle odpovídá asi tak tý dvojce ze sedmi. Jenže mě se nelíbí. Takže mě to nebude odpovídat dva ze sedmi. A to přesně odpovídá. To není. Je to vyšší známka. Ale předpokládám, že pokud někomu jinému se líbí kolonizace, tak jemu to právě řekne, že v porovnání s tím to bude tak na 2/7, ani ne možná. A to je přesně tak, jak by to mělo být. A takovýhle recenze, až na ten začátek, kde teda ten první sloupek je úplně o nějakých kidech a není o té hře, tak jinak podle mě je to lepší než ty recenze dneska. No nic, no. Takže myslím, že k tomu bylo řečeno dost, až by vyschlo v hrdle. A už se blížíme ke konci. A máme tady hru Kidou Senshi V Gundam. Moment. Já jsem ještě nevydal všechny hry. Já nevím, kde jsem skončil dneska. Abych jako nemluvil o hrách, které jsou do budoucna ještě. Já mám nahraný nějaký 3-4 nebo... Moment, musím tady zamaskovat. Teď
Teďka se musím podívat, kde jsem vlastně dneska skončil, abych navázal správně. Já nemůžu koukat do budoucnosti. A sakra, už jsem kouknul do budoucnosti. Aj. Teď spadne svět. Kidou senšivé Gundam, to přece nemůžu vědět dneska. Co teď budu dělat? No nic, budu dělat jakože nic. No takže to bylo všechno, co jsem odehrál. No a já teda, abych tady nerozptiloval, já bych teda, počkat, já budu rozptilovat, nebudu. Nechám to asi takhle. Já bych teda, tohleto zruším, protože nic dalšího už tady nemám. Já bych teda chtěl poděkovat všem podporovatelům. Já vím, že jim moc neděkuju. Já to beru jako, že já nejsem sluha vás a vy nejste moji sluhové. Že prostě vám se něco líbí, podpoříte mě, něco za to dostanete. Mně se něco líbí, tak já to pro vás udělám. Takže tak jako. Ale stejně bych chtěl poděkovat všem předplatitelům, i těm, který tady už nejsou, nebo předplatitelům, co to je, podporovatelům. A tady pode mnou je třeba aktuálně Robert Vankes, který má cestování časem. Potom je tady Sketman, který má pilulky na zrušení závrati, jak už z vejšek nebo z čehokoliv, třeba tady z toho vína. A potom je tady arrogantní Mike, který má elektriku zadarmo díky větrníku. A plus ještě ty, kteří už tady vypadli a už tady nejsou. Protože mě to přidává motivaci do dalších nahrávání videí. A hrozně si toho vážím. I když je to pár korun, ono, jako to není ani o těch korunách, já už jsem o tom mluvil, ale o tom, že prostě někdo vyvine nějakou snahu něco udělat. A já potom jdu do editoru a pak tady edituju tyhle ty odznaky, dávám vám tam to jméno, protože chci, aby to vypadalo líp. Ono je to sice malinký ten text, že to není moc poznat, ale kdybych to tam dal jenom ten odznak a přesto napsal normálním textem, jako tady píšu ty témata, tak by to bylo zubatý a hnusný. Takhle je to hezčí. A bere mi to zbytečný čas, já to vím, ale dělám to rád, protože vás je jenom pár. Kdyby vás bylo, já nevím, 100, tak bych to asi těžko dělal, že jo? To bych musel vymyslet něco jiného. Tolik odznaků ani nemám, mojich. Tam mám takových, nevím, odhadu, takových 15 možná maximálně. Takže chtěl bych poděkovat, že jste součástí té malinký komunitky, ale už jsme to dotáhli na 400 odběratelů. Můj cíl sice není vlastně žádnej, jo. Já jsem jenom si chtěl hrát hry a dát to. Vlastně chtěl jsem vytvářet videa, jak někdo hraje hru a říká u toho, co si myslí, to je všechno. Bohužel na internetu u toho všichni dělají takový šaškárny furt. A nebo to nedělají vůbec, a nebo to video má 5 minut, nebo 10, 15. Jo. To mi vůbec nic nedá. Chtěl bych se dívat na nějaký delší. Jako když dřív jsme hráli hry a hráli jsme třeba dva, nebo jeden z nás, druhý, nebylo to pro dva, tak druhý na to koukal. Radili jsme si, říkali jsme, jako, komentovali jsme to, co si asi myslíme, jak by to bylo. Spousta věcí byla blbě, nikam jsme se nedostali, nebo naopak jsme to dohráli třeba. Tak tohle jsem chtěl a tak jsem to udělal. A že se to někomu taky pozdává, mě těší, že mě ještě někdo podpoří, tak mě to vlastně motivuje dělat to dál a vymýšlet další věci. Takže za to jsem rád a za to bych vám chtěl poděkovat.
Mám tady zbytek vína, takže ho dopiju a můžeme to uzavřít. Sakra. Jsem vypil celou flašku. No, ku podivu, jak jsem říkal na začátku, tak to víno není úplně, to je asi jedno z nejlepších vín, co jsem pil. Doufám, že na mě nekouká nějaký expert na víno, protože by se mu, teď jemu by se srolovaly ponožky. Ale já to beru, jak říkám, já to nepiju, nemám alkohol rád, protože je hořký, hnusný. A vždycky, když někde ochutnám nějaký likér, nebo i pivo, nebo cokoliv, tak to jediné, co mi na tom nechutná nejvíc, je ten hořký alkohol. Takže, a tady mi to ku podivu u tohohle nevadilo. Tak nevím. Ale občas se mi taky stalo, že někdy jsme pili nějaký víno a jsem říkal, ale to není úplně špatný. Ne, že by mi to chutnalo, teda, ale není to úplně špatný. Jsem říkal, hele, druhý den bych to mohl zase ochutnat. Tak druhý den to ochutnám a už je to o 3 řády horší. Takže nevím. Nerozumím tomu, ani tomu nepotřebuji rozumět. Takže já jsem chtěl jenom poděkovat těm podporovatelům, měl bych asi poděkovat na začátku. Ale zase na druhou stranu ten podporovatel, který kouká na ty videa, já nevím, jestli koukají vůbec na konec někdo, tak to najde tady. No většinou, když někdo dělá videa, tak si zase musí studovat, jak to má dělat dobře a jak to má vypadat, jaký má být náhled na tom videu, myslím náhledová fotka, ten thumbnail, aby to přilákalo co nejvíc lidí, musí lákat na lajky, na odběry. Já nic z toho dělat nechci prostě. A dávat to na sociální sítě. Nechci. Otravovalo by mě to, nebavilo by mě to. A já nechci dělat. Učím se, abych nedělal věci, co nechci. A tohle je pro mě zábava a já si nechci kazit tím, že budu vymýšlet nějaký náhledy na videa, aby někdo na to kliknul 10x víc než normálně. No tak na to neklikne o 10x víc lidí. Na to nebude koukat třeba nikdo. Nebo jeden člověk. No a co? Stejně tak jako s těma lajkama, odběrama. To je každý video na YouTube je zaplácaný těma kejcama. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a klikněte na zvoneček. No to bych si nafackoval. Tolik času, kolik to sebere těm tvůrcům a těm posluchačům. No, nechci. Mě to samozřejmě těší, když ty odběratelé rostou, lajky, když se tam objevují a zhlídnutí, samozřejmě. Ale nechci si tím zaspamovat každý video takovýhlema kecama, zbytečnýma, furt dokola. A i když vím, nebo si myslím, že to vím, že to někdy může pomoct. Jako kdybych tohle opakoval na začátku, v prostředku a na konci, tak by to třeba zvýšilo ty odběry, zvýšilo ty lajky a zobrazení. Ale nechci to tam mít. Tak proto to nedělám. A přesto se najdou lidi, kteří mě podpořejí a vlastně na tom pracujeme společně. Takže to se mi líbí, mě potěšilo. A doufám, že to bude pokračovat dál, aby jsme mohli příště, třeba až bude 500 odběrů, jestli se to někdy stane, aby jsme odevřeli víno se špuntem tentokrát. A třeba někdy za 20 let by jsme odevřeli originální šampus, sice ten nejlevnější, protože víc bych za to nedal. To bych si radši koupil, já nevím, no, židli bych si na tom za to nekoupil. No, koupil bych si za to určitě něco lepšího, než nějakou vodu ve flašce. No. Ale zajímalo by mě teda, jestli to chutná trošku jinak. Jako samozřejmě, kdybych chtěl, tak teďka jdu a koupím si šampus. Nebo že je to šampus, jo. Šampaňský prostě. Originál. Nebo to nejlevnější. Ale nechci. Jestli se k tomu někdy dostaneme, tak ho ochutnám a řeknu vám, jaký s tou mám pocit. Já si myslím, že s tou budu mít úplně stejný pocit, jako tady z toho. Akorát, že ono to pak se s tím nedá machrovat, že jo. Koupil jsem si šumivý víno za 100. To pak nemůžete říkat, že jste šéf. Jako kdybyste neřekli tu cenu, a řekli byste si, mám tady Frizzante Chardonnay.
tak to s tím už se dá trošku machrovat, jo? To už tak jako trošku zní. A pak řeknete, a ono stálo 100 korun. No tak už je všechno v kanálu. No ale to už je jedno. Mně aspoň je to jedno. Takže to by bylo všechno. A uvidíme se asi u dalších let's playů, to určitě. A u dalších rozhovorů, pohovorů, jak dlouho tohle trvalo. 3 hodiny, 14 minut, dobrý. Ještě bych se mohl zamyslet nad tím, jak vždycky, když někdo dělá nějaký podcast nebo něco, nějaký rozhovory. A teďka to trvá strašně dlouho. A já to poslouchám. A oni řeknou, no už budeme končit, na tohle stejně už bude koukat jenom nějaký magor. Tak za prvý nechápu, proč to vůbec dělají, když si myslí, že na to koukají magoři jenom. A za druhý, že tím vlastně urážejí ty sledovače, jo? Ty lidi, kteří na to koukají tak dlouho. A oni jim pak řeknou, to nějaký magor, který na to kouká, já na to nekoukám vůbec. Vlastně mě to co, jenom pro blbce to tady točíme. Vlastně tím říkají, aniž by to řekli. No ale to už bych se dostával někam, kam se klidně můžu dostat, ale vlastně je to o ničem. No takže to bylo všechno těmhle těch rozhovorům. Oslava, nevím, jestli se tomu dá říct oslava, spíš bych řekl zapití. Ona to taky ne jedna flaška vína. No prostě asi jo, oslava. 400 odběratelů. 400 odběratelů. Je za náma. Komentoval jsem všechny hry. A příště budu komentovat další hry. Asi další téma zase mít nebudu. No, dneska jsem nějaký měl na to úpravy těch odměn. Ale příště teda nevím, jestli se něco naskytne. Když tak, to bych musel mít nějaký dotaz, který bych mohl rozvíst. Což asi mít nebudu, ale nevím. Takže to se uvidí. Každopádně, jestli každý rozhovory, pohovory budu rozvádět takhle dlouho, tak asi nebudu dělat nic jiného. Takže nevím. Každopádně to bylo všechno. Uvidíme se příště.